My bychom dneska měli vlastně se dotýkat takového tématu, který se mi zdá být jako něčím ohromně zajímavý, protože se týká vlastně každého člověka, který tady žije na té planetě. Ale jde o to, do jaké míry si vlastně jsme vědomi, že veškerá aktivita, kterou konáme, a mám tím na mysli zejména mentální aktivitu nebo psychomentální aktivitu, jo. Někdo dokonce už koná i duchovní aktivitu. Jo. Dneska si to zkusíme trochu rozlišit, jestli se nám to podaří. Že každá tahle ta aktivita opravdu má odezvu. Že skutečně jakoby neposíláme ty svoje myšlenky a pocity do prázdna, i když jste dlouho v manželství, můžete ten pocit mít. Ale kromě manžela nebo manželky, partnera nebo partnerky, ještě je tu jako jiná síla, která funguje mnohem spolehlivěji. A říkává se jí zákon rezonance, nebo když se o tom někdy mluví, tak se mluví o zákonu rezonance. Já když jsem to začal před mnoha a mnoha lety pozorovat, tak jsem si říkal, jak je to vlastně neuvěřitelný, jo? Že když vlastně začnete se ladit na nějaký jemnější vnímání, tak zjistíte, že jste ve spojení s něčím, co je ve spojení s vámi. A pořád tam probíhá právě ta rezonance, jo? Jako je to až jako záhadný. Jarda Dušek si z toho někdy dělá legraci, když říká, ano jistě, může někdo mít pocit, že je úplně sám. Samozřejmě s miliardami buněk, s ohromným množstvím vzduchu, se sluncem, se stromy, s vodou, se zemí, s ohněm, jinak úplně sám. Jo? Proč se nám to stane, že na tohle to vlastně zapomeneme, protože to je jeden ze základních skutečně jako zákonů. A pak jsou už lidi, kteří už trochu pokročili a všimli si, že ta vibrace, kterou vlastně posílají do toho prostoru, že skutečně přináší ty odpovědi. Já vždycky miluju takový ty situace, určitě jste je taky zažili, jo? Když ten kouř u toho ohně najednou fouká prostě na to jedno člověka. A teď on vám řekl, no pojď, přesedneme si, jako. Takže přesednete, že jo, a on zase fouká na něj. No, změnil se vítr, prostě sedne, kamkoliv si sedne, prostě vím neomylně, jako chodí k němu, protože nějaká rezonance tam je. Já vím, když jsem se snažil tohle vysvětlit jednou svýmu klientovi, tak jsem mu říkal, no to je složitý, že jo, vlastně v životě máte vždycky jenom to, co chcete. Jenom to, co chcete. On se tak jako podíval, vypadalo to, chvíli to vypadalo, že nějak jako omdlí. Pak řekl, větší blbost už jsem dlouho neslyšel. Já třeba nesnáším být ve frontách a furt jsem ve frontách. Já jsem říkal, no dobře, ale to, že něco nesnášíte, to je velmi silný typ právě chtění. Jo? Člověk si to neuvědomuje, že právě odporem vyvolává ohromnou přitažlivost. Moje máma mi, nedávno jsme se o tom bavili a ona říkala, já když pojedu vlakem a v tom vlaku bude jeden ožralý člověk, tak určitě mě najde a bude si se mnou chtít povídat. Určitě víte, že pak jako třeba, když už trošičku dál pokročíte, že najednou z ničeho nic právě za váma chodí ty lidi, svěřují se vám, chtějí vám vyprávět o svém životě, jo. Vy si říkáte, proč mi to vykládá, jo. On si říká, proč to neposlouchá. A někde tam probíhá vlastně ta rezonance, jo. Někde tam probíhá ta neviditelná úroveň a samozřejmě budeme se dneska pokoušet dostat se od té, řekněme, povrchové úrovni, která z určitýho pohledu, kdybychom to brali jenom z pohledu vědomí, když pozorujeme třeba vývoj vědomí na téhle planetě, tak to, o čem dneska mluvíme, by bylo zbytečné vykládat přírodnímu člověku v Africe. Ten to ví. On to ví prostě. Jo. On ví, já když jsem studoval tu jejich mytologii, jo, tak někdy na tím prostě úžasnete, jo, když třeba například kdysi dávno začali vůbec jako zkoumat, co to je jako ta tavba, jo? Že vezmou nějakou rudu a že tu rudu v té peci vlastně jako urychlej ten vývoj a oni svým způsobem věděli, že to, co bude té přírodě trvat třeba miliony let, tak oni zvládnou třeba za půl dne. A už věděli, že tím narušujou ten chod,
Jo, takový ten přirozený, který by normálně trval ta staletí, nebo mnohem, mnohem ještě díl, a věděli, že zasahujou do toho prostoru. A tak samozřejmě se pokoušeli jakoby už v tu chvíli nějakým způsobem ošetřit tu situaci. A vím, že jsem jako byl v šoku, že jo, když jsem se dočet u Eliadeho, že právě ty staré kultury tam tehdy, kdysi, že jo, před těmi tisícemi let, když měli třeba tu první pec tam jako otvírali, tak tam dali to embryo lidský a spálili ho tam vlastně. Jo. Protože pro ně ta rezonance vlastně znamenala, že to embryo je ta ruda. Jo, a že ta pec je ta děloha. A že v té děloze vlastně se jako dozrává urychleně ten plod toho kovu, až je z něj ten kov. A proto, aby to probíhalo ladně a řádně, tak když otvírali tu pec, tak tam prostě v tomhle smyslu dali to lidský embryo, protože nevěděli, co by tam dali lepšího. Byl to rozhlas po drátě. Víte, no, my to dneska urychlujeme takhle. Chtěl jsem říct, že teda toto bychom asi nemuseli vysvětlovat těmhle těm lidem, jo? Pro který je to samozřejmost, jo? Který, když chce prostě, aby k němu něco přicházelo, tak on se ladí tímhle směrem, jo? Jako začne třeba sbírat určitý věci, jo? Který k němu budou přitahovat teda ten typ rezonance. Jo, to není telefon. A kam jsme se dostali my, kteří jsme vlastně poslední 2000 let zasvětili pěstování takového zvláštního typu vědomí, který do té doby na téhle planetě nebyl, nebo my to nevíme. Jo? My vycházíme z našeho pojetí historie, který asi bude hodně jako revidovaný, jo? Když nedávno objevili jsem 500 000 let starou dřevěnou konstrukci. Jo, do dneška se to nějak mělo za to, že nejstarší jako smysluplná systematická stopa po činnosti člověka je asi 350 tisíc let starý ohniště. Tak oni objevili 500 000 starou dřevěnou konstrukci. Jo, takže ono to vypadá, že ten člověk na této planetě řádí už poměrně dlouho. A že to má nějaký vlny. Jo, že zřejmě vždycky dojde do nějakého takzvaného vrcholu, což si myslím, že je spíš jako opačně. Jo. To zažíváme teď my. Jestli to někdo bude zpětně považovat za vrchol, jako když bude na nás jako koukat, já myslím, že skoro ne. Ale po tom vrcholu samozřejmě vždycky pak přichází nějaká amplituda, obvykle směřující někam dolů, což vnímají lidi jako katastrofu, ale ve skutečnosti to je ohromná pomoc. Abychom se vrátili zpátky jako k tomu základu, jo, když už jsme se vzdálili trochu moc daleko. A právě vzdálili jsme se tak daleko, že například někdy v tom 17. 18. století už nám alchymie připadala jako nesmysl, už jsme si začali říkat, to jsou jako tjululů. To byly ty pokračovatelé, jo, tady tohohle toho typu myšlení. Najednou přišli ty jako rozumnější lidi, řekli, no počkejte, přece nebudete věřit pověrám, že jo, no, protože přece my víme, co je slunce, je to takový zhluk plynů. Já vždycky jsem nadšený, nevím, jestli jste už to zachytili, ale na povrchu slunce je teplota asi 8000 stupňů. Na tom povrchu. A kousek dál jsou to miliony stupňů. Dodneška na to ta fyzika nemá odpověď, jo? Ale tehdy si ty lidi mysleli, že už mají odpověď na všechno. Protože bohyně rozumu jim začala říkat, jak to je. A když se některé věci tomu rozumu jako vzpíraly, no tak se řeklo, to jsou jaký výjimky, to jsou anomálie, to teďka nebudeme zkoumat, jo? Protože náš rozum nám říká, jak věci jsou. A došli jsme vlastně až tak daleko, což je skutečně až neuvěřitelný, že máme dojem, že nějaká příčina vyvolává nějaký následek. To nás učili ve škole, já si to pamatuju. Nevím, jestli mě učili něco jiného než vás, ale také nám to říkali. Příčina vyvolává následek, následek se stává příčinou, která dál vyvolává další
následek, který se zase stává tou příčinou, a to je řetězec. Takhle to jako je. No. Samozřejmě nevysvětluje to třeba náhodu. Prostě nevysvětluje. No, jako kauzální řetězec prostě nevysvětluje náhodu a už vůbec nevysvětluje tu rezonanci. Jo, proto právě je mnoho lidí, v terapii se s tím setkáváme dnes a denně. Já jsem pamatuju, že první složitější případ, který jsem měl před asi 30 lety, jo, přišla taková paní a řekla, potřebovala bych, abyste nějak zařídil, že bych jako mohla mít jako děti. Já mám všechny vyšetření v pořádku. Taková paní, prostě no, mohlo jí být tak jako 30. Působila hodně, bych to řekl, domestikovaně. Hodně domestikovaně. A já jsem, když jsem s ní tak potom jako rozmlouval, tak jsem jí pak řekl, můžete mi říct, kdy naposledy jste udělala víc kroků, než od automobilu do kanceláře, do obchodu, anebo domů. Fakt se nad tím zamyslela. A řekla, že neví. Kdy naposledy udělala víc kroků, než od automobilu do kanceláře, do obchodu, nebo domů. A já jsem jí řekl, vy děti nechcete. A říkal jsem si, nebudu takhle negativní, udělám to líp. Řekl jsem jí, budete mít děti, až je budete chtít. Ona řekla, ale já je chci. Já jsem říkal, no to je právě to. Vy je nechcete. A najednou kauzální řetězce byly jako, jak by se to, v konfliktu. Ona přece jasně chce děti. Psycholog jí má pomoct tomu, aby měla děti. A psycholog jí říká, ne, vy děti nechcete. Protože se obrací k jiný vrstvě vědomí, než k týhle tý. Doktor řekne, vy můžete mít děti, není tam žádný problém, přesto o ně usiluje, já nevím, jak dlouho. Žádný děti nemá. A psycholog prostě takovej ten jako blbec, že ho jí řekne. Já jsem jí pak řekl, a nechcete třeba trochu zhubnout? No ne. Já bych dítě, který takhle poletuje prostorem, nejsem si jistý, jestli bych k vám chtěl. Co z toho jako říkáte? No, říkám, no ne, tak já mám dojem, že prostě je to, vy jako říkáte, že je chcete, ale nechcete. Proč bych měl se rodit k někomu, kdo nechce děti, kdo jenom říká, že je chce? To je ten konflikt. To dneska se dotkneme. Člověk moderního světa se dostal do takového odtržení od sebe sama, že se pohybuje ve své mentální sféře přesvědčení a názorů, který vůbec nesouvisí s tím, co dělá. Když řeknu jednodušší příklad, přijde ke mně člověk o půl hodiny později a řekne, já jsem nechtěl k vám přijít o půl hodiny později. Já říkám, proč si myslíte, že bych tomu měl věřit? Vy jste přece přišel o půl hodiny později. To znamená, že jste chtěl přijít o půl hodiny později. Zkoumejme, proč jste to chtěl. Ne, ale já jsem to nechtěl. Aha. Přijete později do divadla. Vůbec na sebe nechcete upozorňovat, ale prostě čtyřem lidem šlápnete na nohu a tři židle schodíte. Já na sebe ne... Pardon! Nechci na sebe upozorňovat. To říká, v pohodě, my klidně počkáme, rozsvítíme, najděte si místo. Klidu. Mě to strašně mrzí, že takhle nechci vůbec na sebe upozorňovat. Jistě, že ne. Ale právě, že ano. To je vlastně, jo? Politiku vynecháme. Jo, vůbec jako tohleto, o tom se tady nebudeme vůbec dneska bavit. Protože nám úplně stačí tento druh rozporu. A já jsem si právě říkal, protože Leona říkala, pojďme, že jí to nějak zaujalo v knize Indeos, tak jsem si říkal, zkusme nejdřív se teda podívat na to, protože já jsem tu knihu napsal před nějakým časem, protože řešíme právě s lidmi tyto otázky. Jak to, že můj život neodpovídá mému očekávání? Jo, to je docela zásadní, podstatná otázka. Neboť já nějakým směrem vysílám své přání, vysílám svou aktivitu, vysílám i nějaký druh systematický aktivity a odpovědi jsou rozličné.
Možná jste se s tím už setkali, že když se snažíte vlastně třeba se očistit, takže nejdřív onemocníte. To lidí je z toho zmatený. Tak já jsem chtěl zlepšit svůj život a on se mi zhoršil. Jo, je to takový záhadný. A tak já jsem vlastně si říkal, docela přišel vhod ten covid, já jsem měl, rok jsem seděl doma, jsem si říkal, co bych dělal, tak konečně můžu napsat knihu jako na jeden zátah. Tak jsem si sednul a začal jsem to psát, protože jsem si říkal, já musím napsat něco, co by lidem umožnilo podívat se na to, na ty souvislosti. Jo? My teď tady sedíme, fyzicky máme ten dojem, že jo? Každý z nás jistě je přesvědčen, že tady on jako je. Ale ví, jakým způsobem je naladěný na svůj zdroj, ví, jakým způsobem souvisí jeho mentální činnost s jeho vlastním zdrojem, odkud neustále vysílá tam a zpátky běží informace. Pořád. Ale jakým způsobem běží? Běží čistě, běží volně, nebo jsou nějak blokovaný, nebo jsou nějakým způsobem přesměrovávaný. Jo? Nebo vlastně, jak jsem řekl, přání vyvolává opak toho. A tak jsem se pokusil tohleto sepsat a právě je tam takový, já vám tu záměr, že jsem si říkal, že vám to schválně přečtu. Nebojte se, nebude to autorský čtení, je to jenom jeden odstavec. Ale zdálo se mi, že tam... Jo, a tenhle ten, tam je nějaký hrdina, který vlastně ne úplně dobře zvládá pobyt na týhletý pláni a v relativně mladém věku se rozhodne, že pro jistotu odejde. Musím říct, že ty případy, kdy mladí lidi odcházejí z tohohle světa, se množí. Není to veselý. Říkáte si, že ten člověk je mu prostě 15 a on páchá bilanční sebevraždu. To bývala výsada starých lidí, kteří, když se ohlídli za svým životem, tak spáchali sebevraždu. V 80. Ale v 15. To je trošku to jako alarmující vlastně. Jako, a když zvlášť, když mluvíte s jejich rodičema, že, tak je to ohromně, ohromně silný. A ještě zvláštnější na tom je, že ve většině těch případů ten člověk to vůbec nevnímá jako problém. Třeba nechá vzkaz. Berte to tak, že jsem odjel na dovolenou. Někam, kde mi bude líp. Případně odcházím zpátky do světla. Já jsem zažil případ, ze kterého do dneška mě mrazí, kdy jedna paní vyprávěla o tom, že její 15-letý syn spadl pod vlak a vyhodnotili to jako nehodu. Pak za ní přišel, to byl takový ten lokální, jo? Jako, jak bývají třeba jenom jeden nebo dva vagóny. A přišel za ní mašinfíra týhletý lokomotivy a řekl, hlejte se, já vám to prostě musím říct, protože vidím, jak to je vyšetřený, vidím, jak je uzavřený ten spis a vy jste matka a máte právo to vědět. On šel na nějaký sraz z třídy, měl jet na nějaký vejle s tou třídou. A on šel s tím baťohem na zádech a vydal se proti tomu vlaku. On říkal, já jsem na něj troubil, brzdil jsem, co jsem prostě mohl, dělal jsem všechno, co bylo v mých silách. To máme domluvený, to potom je. Potom se vyrovnáme finančně. No a on takhle šel proti tomu vlaku, tenhle ten brzdil, troubil a on říkal, bylo jasný, že je to jeho rozhodnutí. A v poslední chvíli se na mě usmál. Usmál prostě. On říkal, já se toho nemůžu zbavit, já pořád to ve mně je. Pořád ve mně je ten obraz toho 15-letého kluka, který se usměje prostě a odejde. Pak jsme to s tou paní řešili, že jo, protože ona pak, přesně, jo, byl to přesně ten případ, kdy si říkáte, že kdyby tam býval trochu líp probíhal dialog, trochu líp nějaká komunikace, nemusel se to vůbec stát, protože on vlastně, v podstatě ona pak mu vlezla do počítače, probrala 2 roky starou korespondenci, jak se bavil se svýma spolužákama, jak si vlastně s těma to sdílel, s těma se o tom bavit mohli. A on vlastně říkal, s mojí matkou nehnej nic. Tohle snad jo.
Bylo to, musím říct, že bylo to hodně silný. Jo. A jak říkám, tyhle děti prostě bilančně odcházejí pryč. Mohli bychom se klidně zamyslet nad světem, který tvoříme. Takže já jsem si řekl, vytvořím příběh týhletý, takovýhleho člověka, který to tady nedá, odejde, ale najednou je prostě na té druhé straně. Teď vlastně se mu otvírají dvě cesty, ta jedna ho velmi láká, ta se mu líbí, ale tam nemůže. Ta druhá, ta se mu vůbec nelíbí. Ta je docela hnusná. Jsou tam nějaký, někdo tam křičí a prostě je trošku peklo. Pak se tam objeví jako i průvodce a ten mu říká, no, tohle to je pro tebe ta cesta, no. A on, ale tam já nechci. A on, no, tady zůstane, prostě. Můžeš to i být tak dlouho chceš. Ale prostě, jestli chceš postoupit někam, tak musíš sem. A ona, proč? Protože jsi se tam jenom vyhýbal. Jenom si předtím utíkal prostě. Tak tím pěkně musíš projít. Jo. A on teda prochází nejdřív docela slušným peklem, tím očistcem. A pak se mu vlastně, protože se mu otevírá to vědomí, uvědomuje si ty souvislosti a vlastně konečně potom může jít do té druhé brány. Já tomu říkám, že ta jedna brána vlastně je ta brána toho podvědomí, těch komplexů. A když člověk pochopí ty komplexy, tak může jít do té druhé brány, do těch archetypů, do toho otevřeného prostoru. Jo. Tam, kde můžeme třeba cítit nějaký nebe nebo takovýhle věci. A jemu se postupně stane, že se setká teda s tím stvořitelem, pak má dojem, že by se třeba mohl i narodit znovu, a tak postupně sestupuje do té pozemské sféry a jedna z těch zastávek je ve slunci. Nevím, jestli někdy jste uvažovali o slunci. Jestli jste s ním někdy komunikovali. Ono to není úplně jednoduchý. To je ohromně silná energie. A vím, že jeden vědecký článek, který rád jako uvádí Jaroslav, slunce se nechová, jak by mělo. To, ono nás to právě, my si dokonce myslíme, že když řekneme slunce, že jako víme, co říkáme. To je slunce. No. Měli bychom říct, nevíme vůbec, co to je. My tomu říkáme slunce, jo, ale když vám pak řeknu indiáni, slunce zná každého člověka. Každý člověk má paprsek, který s tím člověkem je spojený. Jo? S tím sluncem. Pořád o nás ví. Jarda říkal, když nemůžu něco najít, požádám slunce. Do 5 minut to mám. Takže je to mystérium, velký mystérium. A on jak takhle postupně sestupuje, tak vstoupí i do slunce. Jo? Je tam několik takových lekcí, kdy to slunce ho jako učí, co je ten svět, co jsou ty souvislosti a tak dále. A jedna z těch lekcí se týká i té rezonance. A to slunce mu tady říká. Ve vesmíru působí velmi silně zákon rezonance, což prakticky znamená, že duše tvoří právě to, s čím rezonuje. To je, myslím, to nejpodstatnější. K tomu se víc podstatnějšího říct nedá. Jo? Duše tvoří právě to, s čím rezonuje. Vlastně se nedá tak úplně říct, že by svou realitu vytvářela, tak říkajíc, z ničeho. Z prostoru pléromatu, což je vlastně, jako řekněme, něco jako zdroj skutečnosti. Z prostoru pléromatu si prostě přitahuje skrze rezonanci právě to, čemu nejvíc věnuje pozornost. I tady je pochopitelně rozhodující, nakolik je pozornost věnována vědomě. To je vlastně to, co je pro nás dost podstatný. My málo kdy věnujeme pozornost vědomě. Mohl by vám o tom právě ten chlapík, který si zlomil páteř. A který mu řekli, máte to na dosmrti. A on si řekl, že nic takovýho odstavného. 18 hodin denně. Všechny lidi poslal pryč. Říkal, nemůžu. Manželku taky nechtěl s ním mluvit. Koukal na něj soucitně. Nechci tuhle energii. Chci prostě do toho jádra. Jo? Vědomě se ponořil. Úplně se ponořil do toho svého jádra. Proto taky vlastně, ačkoliv ta mícha je prasklá, tak tam prostě funguje ten signál. Jo? A doktoři říkají, to není možné. On říká, to mám nejradši. To jim to změřej. Řeknou, pane, vy nemůžete chodit. On říká, ano, naschledanou. Je to. To znamená, jde velmi o to, jak, nakolik vědomě je věnována tato pozornost. A je jasné, že každá investice pozornosti je vlastně jakousi modlitbou. Vědomí a jeho pozornost jsou jakési vysílače,
jejichž vysílání proniká skrze jednotlivá pole rozlišenosti směrem k nerozlišenosti, k tomu pléromatu, teoreticky klidně až do srdce pléromatu. Jenže většina takového vysílání, a to je vlastně náš problém, většina takového vysílání je vlastně autoerotická, protože to hodně ohejbá to ego. Takže lidské vědomí získává odezvy maximálně na úrovni vlastního podvědomí. Jinými slovy, praktický dosah takových modliteb je nejčastěji přináší pravý opak toho, co si člověk přeje. Pravý opak toho, kam je upřeno vědomí. Protože skutečná podvědomá pozornost má zcela odlišné priority, nežli naprogramované vědomí. Člověk je tak ve sporu sám se sebou a podle toho vypadá i jeho život. Zatímco on sám to svaluje na boží nepřízeň. Freud tomu říkal zcela správně neuróza. Tak to je to, čemu bychom se vlastně měli dneska asi věnovat. Proč ta pozornost a to vědomí, které někam posíláme, tedy naše přání, naše touhy, proč přinášejí často trochu jiné věci? Nejradši mám, vždycky uvádím ten příklad, manžel s manželkou si sednou, že se jako domluví na společný dovolený. To je to, co chtějí. Proč 20 minut poté zuřej, oba? Proč ona mu začne vyčítat jeho rodiče? Proč on jí vyčítá výchovný styly? Přece se chtěli domluvit, kam pojedou na dovolenou. Jo? Na tom to vidíme velmi dobře. Jo. Možná, že by stálo za to, samozřejmě, když vidíte malé děti, u nich ten problém není. Tam se zdá, že přesně to, kam je zaměřená ta pozornost toho dítěte, to se odehrává. To tam není jakoby v tomto smyslu tolik komplikací, se kterými se setkáváme v našem světě. A možná by stálo za to říct a věnovat se trochu víc tomu, že kde se vlastně začne zadrhávat ten volný proud té energie. Kde a proč? Obvykle to bývá v tom momentě, kdy tenhle ten volný proud energie naráží na překážku. A ta překážka je jedno, jakou na sebe bere podobu. Ale vlastně dřív nebo později to dítě narazí na to, že to, co kudy proudí ta jeho energie, není žádoucí. To by se nemělo. Nemělo. Já si do dneška pamatuju, je to takový pitomý příklad, ale je to na něm dobře vidět. Já jsem byl malý dítě, byli jsme na návštěvě, hostitel pekl bramboráky, takhle dával na stůl, já jsem je prostě žral, protože jsem byl rychlejší než ty ostatní. Oni už měli společenské vychování. A mojí mámě samozřejmě už to začalo být jako hloupý, a tak řekla, poděkujeme a půjdeme. Já jsem řekl, co bych děkoval, já si vemu ještě. Takhle se chovají děti. Jo? Jako nevědí, že tohle třeba není vhodný nebo a tak dále. Ale samozřejmě postupem času vlastně vzniká pod tím tlakem a pod tou tíhou těch okolností a tím, jak se furt opakujou, ta dohoda o tom, že to, kudy proudí to vědomí, tudy nemůže proudit ta pozornost. A nebo kudy proudí ta pozornost, tudy nemůže proudit to vědomí. Rozdělí se to. Proto to malé dítě tu modlitbu vysílá naprosto čistě, protože proud jeho vědomí a proud jeho pozornosti je naprosto totožné. Já vždycky mám rád, když je třeba na přednášce malé dítě. Včera jsme mluvili v Budějovicích právě o této situaci a o tom, co to pak znamená ta škola. Jo? Jak ta škola to ještě samozřejmě posune do už úplného teroru. Tam bylo tak asi 8měsíční dítě a v tuhle chvíli opravdu úpěnlivě začalo naříkat. A vy si můžete říct, co chcete, jestli jako chápe, nechápe. Ono cítí tu rezonanci a cítí velmi, velmi dobře. Na rozdíl od nás, který už to máme tou formou jakoby trošku změkčený nebo trošku zmírněný. To dítě opravdu, já jsem mu pak říkal, neboj se, ono, nemusí to být jenom takhle, jo. Ku podivu se nějak uklidnilo. Nechápu, jak je to možný. Ale tam cítíte, že vlastně ten proud té energie a té pozornosti je jednotný. Ještě není rozdělený. Pak vzniká to, čemu se říká podvědomí.
velmi zvláštní druh energie, který vznikne právě z toho rozporu mezi tím, kudy běží ta pozornost a kudy běží ta energie, jo? To vědomí. Proto ten Freud mluvil o tom, že jestliže to já jsem to někde slyšel od nějakého Indiana, ten to řekl úplně nejlíp. Jo? Freud o tom mluví relativně složitě. Freud vlastně řekl, podvědomí je pozornost minus vědomí. Je to vlastně, se to odečítá, jo? Protože to dítě to má. Jedno s druhým tam nemůže vzniknout podvědomí. Jakmile se to rozdělí, tak v tom, co se rozdělilo, okamžitě vzniká prostor podvědomí. Takže podvědomě člověk chce nebo nechce, nebo může, nebo nemůže, něco. Já mám rád ten příklad, který mi vyprávěl můj kolega, z tohoto asi dobře můžete uvidět. On měl takovou kolegyni, která byla taková trošku jako eroticky laděná. Nemyslím si, že úplně to směřovala jako k nějakému naplnění toho erotického, té erotické vibrace, ale zřejmě zjistila, že dost chlapů je z toho nervózních, jo? A že ona získává body. A tohle je zrovna jako přesvědčený katolík, taky je to člověk, taky je to muž, ona tam vibrovala, on zároveň jako to vnímal, cítil, to je něco, že jo, zároveň, ale ví, že ne, takhle ne. To je ten rozpor. A z toho podvědomě vzniká to pnutí, že jo. A ona pak nakonec mu řekla, on po ní něco chtěl, nějaký potvrzení, nebo nevím, co to bylo, a ona řekla, já teďka jedu pryč na 3 týdny, až se vrátím, tak mě vyhledejte a já vám to jako zajistím, to, co jste potřeboval. A on jí řekl, já se ozvu a budu neodbytný. Což je zvláštní. Tam právě můžete vidět, že určitý druh energie v člověku pořád hledá to spojení. Jo? To, co je rozpojeno, tady prostě je jedno pnutí, proti němu je druhý pnutí, a tím takzvaně chybným úkonem, tím, že se ten člověk přeřekne, spojí tyto dvě rozporuplné situace. Ale ve skutečnosti to funguje tak, což je samozřejmě, tohle se stane ve chvíli, když už je to nevyhnutelný. No, páč, on byl skutečně říkal, že se mu to stalo jenom 2x v životě, že byl takhle jako zaskočený. Takže jinak podvědomí vlastně vytváří to, co jsem řekl. Jo? My sice posíláme modlitbu Bohu, možná si myslíme, pak si říkáme, jaký ten Bůh je. Hajzl. Škodolibej. Poněvadž k němu to vůbec nedojde. Ten dopis on vůbec nedostane. Ten dopis skončí někde v tom bahně toho podvědomí. A je to třeba jenom není bahno, je to jako velmi komplikovaná struktura. A možná by stálo za to ještě říct, že když samozřejmě pozorujete přírodní národy, třeba Indiány, ale i Indové, oni taky mají vrstvu něčeho, jako je podvědomí. Ale to podvědomí oproti našemu je vlastně průzračný. Protože oni nejsou takhle tlačení. Jo, oni žijou daleko přirozenějším způsobem. Ten rozpor mezi tím, co by se mělo a jak to je, zdaleka není tak dramatický. A vždycky přemýšlím, jaký je nejlepší příklad. No, dneska jsem si řekl, že určitě nebudu brousit do politiky, takže to vynecháme. Ale říkal jsem si třeba, zkusme si to představit, jo? Abychom líp věděli, o čem je řeč. Nechci říct, že se to týká úplně všech politiků, ale když já mám příležitost některý z nich poznat docela dobře, já jsem prostě dospěl k takovému přesvědčení. Jestli si vzpomenete, když jsme byli na základní škole, jo, tak dost často v té třídě byl jeden nebo dva lidi, se kterými nikdo nechtěl nic mít. Nikdo nevěděl proč. Na nich nebylo nic jako horšího než na jiných lidech. Ale nějak nikdo se s nima nekamarádil. Když oni někam přišli, tak se to nějak rozešlo, každý si šel jako po svém. Nebo se měnilo na jedno téma v jejich přítomnosti. A já si trochu myslím, že tam někde vzniká to podvědomí. Jo. Že vlastně, kdybychom totiž uměli, a někdo to třeba dovede líp, podívat se na někoho, kdo jako něco vysílá do toho prostoru a uvidět ten podvědomý rozpor,
ten ohromný podvědomý rozpor. Protože já třeba jsem dospěl k takové hypotéze, že politikové a jiní mocní muži na této planetě jsou původně ti, se kterými nikdo nechtěl se jako kamarádit. A v nich postupně narůstalo něco takového jako... Počkejte. Teď já vám to ukážu. Vy nechcete, ale vy budete rádi. Vy rádi přijdete. Jo? A ono potom vlastně, když pozorujete, jo, právě kdyby to člověk uměl vidět, jo, jsou na to školy, že oni vám to vysvětli, jak můžete sledovat, jako kde je vlastně proud toho vědomí, kde je ten proud toho podvědomí, jak se to vlastně tluče, jo, to všechno můžete zkoušet. Já jsem vždycky říkal, že by se mi nejvíc líbilo, kdyby byla ta elektronická tuška v té televizi, jak by jela v těch sportovních přenosů. Takže by se takhle vždycky jako zpomalil a vrátil nějaká politická debata. Nebo u té Jilkový si myslím, že by to bylo jako hezký. Vybrat si prostě 30 vteřin, zpomalit, tuškou remalovat. A teď se podívejte, jo, tady, jako, teď si to zastavíme, dáme si ten obrázek, vidíte, ten člověk se usmívá a koukneme si, jo, a v tuhle chvíli vidíte toho démona, je tam. Jo, to už dneska se jako umí. A proč? No, protože tamhle ten vyslal jako tenhle signál, jo, a tak dále. Je to, doufám, že tady není nikdo jako paranoidně laděný, protože na tohle to ty lidi pak vnímají. Jo, to oni pak začnou vnímat a samozřejmě jsou z toho velmi, velmi, velmi špatný. Jo. Ale to je to podvědomí. To je to, v našem světě, to podvědomí vlastně hraje samozřejmě mnohem větší roli, než bychom chtěli. Jo, kde je jako prostor uvolnění, spontaneity, jo, nějaký ryzosti? S tím se zas tak často nesetkáváme, i když bychom chtěli. I když máme vždycky radost, jo, když je něco uvolněný. Samozřejmě trochu si říkáme, ty ve, vás se tak pěkně uvolnilo, no teď uvidíme, co přijde. Že jo. A ono to někdy přijde. Jo, určitě víte, že jsou lidi, kteří jsou vlastně přátelský a příjemný, asi tak do šestého piva. A pak jsou zase jiní lidi, jo, takový zaťápnutý, prostě si myslíte, že ani jako o nich nevíte, do šestého piva. Pak najednou jako je jich plno, že jo. To je ten rozpor, jo, to je ten rozpor, který v tomto smyslu brání té rezonanci, aby mohla proniknout dál, aby mohla proniknout hlouběji. A samozřejmě, že toto není to, co bychom chtěli, jo, toto není to, co bychom vnímali jako cíl. Spíše je to komplikace, která nám brání právě naplňovat ty potřeby, které opravdu má naše duše. Jo, třeba v současné době je mimořádně zajímavý, nevím, jestli jste to postřehli, ale já v té terapii se s tím setkávám opravdu velmi, velmi často, že hodně lidí už jako pokročilo fakt docela daleko. Myslím si, že už i jsou vymanění z toho podvědomí, už nejsou čistě jako loutky podvědomí. A přesto vám řeknou, co mám dělat, no, když jako tolik lidí na světě jsou blbci. To je taky podvědomá mantra. Jo? To je taky jako podvědomí. Nebo teď jsem měl zkušenost, ta byla ještě vlastně v něčem ještě pozoruhodnější. Mluvil jsem s léčitelem, ohromně jako progresivní, pokročilý člověk. A on říkal, já jsem prostě dělal nejdřív duchovního učitele, pak jsem dělal takovýho léčitele, chodili za mnou lidi, většinou se jim změnil život, zlepšil se jim, já jsem, nevím, jak je to možný, ale jsem okamžitě věděl, znal jsem historii toho člověka, zdravotní historii, objevil se mi celý obraz kompletně, jo, jeho konstelačních energií a ku podivu se jim ten život jako zlepšoval a já říkám, no proč si to teda přestal dělat? Oni si přišli jenom sosnout. Říkám. Ne, že by člověk neznal ten pocit. Ne, že by člověk se s tím setkával poprvé v životě. I u sebe to třeba někdo může pozorovat. A já jsem pak o tom hodně meditoval, protože jsem si říkal tohle. Ten člověk podvědomně blokuje sám sebe. Proč? A pak jsem si to uvědomil. On vlastně neví, že to nedává ze svýho. Jo, je tam pořád ten podvědomý program, i když už je hodně vysoko samozřejmě, jo? Jako není to Thailand, jako budu nedobytnej. Jo, mluvíme už o jiném typu energie, o jiném typu charismatu, jo? Ale je to ten moment,
který to, toho člověka jakoby zastaví, protože musí vyřešit blok v podvědomí, který mu brání uvědomit si, že ano, že někdo by řekl, chodíš si sosnout, proč mu nedáš? Proč mu to nedáš? Protože si myslíš, že to je tvoje? A mně to došlo, já jsem si to pak uvědomil. Není to, nikoho z nás to není. Ta energie není ničí, nikoho z nás. Když se ten člověk dostane takhle daleko, výborně, když se ten člověk dostane takhle daleko, tak už by měl vědět, že ta energie, která přichází, má jiný zdroj. A i tam ta rezonance se zastaví, protože to buď pochopí a znovu se mu to otevře a už nemusí být ani otrávený, ani unavený, ani se nemusí myslet, že jsou lidi blbci. Jsou takový, jaký jsou. Lidi prostě jsou takový, jaký jsou. Ani Buddha je nesoudil. Ani Ježíš je nesoudil. Proč by to dělal? Proč by to dělal? V tomto smyslu ta rezonance postupuje dál a dál, až nás může zarazit jí takovejhle blok a ten člověk nemůže dál, dokud to nepřekoná. A může se mu samozřejmě stát, což je smutný, že někdy proběhne i regres. Jo, že ten, kdo měl to krásně otevřený směrem nahoru, najednou se prostě dostane třeba ještě o to víc dolů. Já znám jeden příběh, možná jsem už ho někdy vyprávil, tak se omlouvám, jestli to někdo už slyšel. Vypráví se to o Leonardo da Vinci, který maloval obraz Poslední večeře Páně. A jako první ho našel takovýho muže, který měl ohromně silný charisma. Podle něj namaloval Ježíše. Pak hledal ty ostatní apoštoly. Maloval to roky. To je docela důkladný. A pak se mu ta práce úplně zadrhla. Protože nemohl najít Jidáše. Nemohl najít člověka, ze kterého by vyzařovalo něco, jako z toho Jidáše. Jak on si to představoval. Pak mluvil s nějakým chlapem, který byl správce věznice a ten mu řekl, tak přijď k nám, my tam máme takový cely, tam čekají takový největší vagabondi prostě na smrt, na popravu. Možná by si tam vybral. Tak tam přišel takový chlapík, se si říkal, to je on, to je Jidáš prostě jak vyšitej. Tak ho začal malovat, trvalo to dlouho. Tam ten chlap byl docela i rád, že mu to jako oddalovalo vlastně tu popravu. To pak tomu Vinci mu došlo, takže nějak nechvátal. A jednoho dne prostě obraz byl opravdu hotový. On už to nemohl dál oddalovat, takže mu řekl, dneska je to naposled, dneska to máme prostě hotový. A ten chlap prej řekl, mohl bych se podívat na ten obraz? No tak pojď, proč by ses nepodíval? A on se podíval na ten obraz, rozplakal se a řekl, vy mě opravdu nepoznáváte? A on, ne, já tě vidím takhle prvně. Před x lety jste podle mě maloval Ježíše. Říká. To je někdy dobrý mít na paměti, když člověk už uvažuje o tom zákonu té rezonance. Jo? Ono je to dobrý, že to tak je. Já někdy se snažím zdůraznit, a je velmi málo lidí, kteří to chápou, byl psycholog jeden, velmi, velmi dobrý psycholog, ale samozřejmě starý školy, že jo, který když umíral, tak řekl, já jsem si celý život myslel, že se koukám z okna. Ke konci života začínám chápat, že se koukám do zrcadla. Ale on ten život postupuje. Ta energie prostě postupuje. A já si troufám říct, že se nekoukáme do zrcadla. Jsme v zrcadle. Ten zákon té rezonance vlastně říká, že vše, co člověk prožívá, opravdu tvoří a je tím tvořen. Je to v tomto smyslu reciproční proces. Jo? Neoddělitelný. To, co prožívám, vytvářím a ono to vytváří mě. Jo? Je to velmi zvláštní, je to vlastně mystérium. Jo? To, že jsem uvnitř zrcadla, znamená, že z něj nemám žádnou možnost vystoupit. Jo, možná, že někdy, když už je na tom člověk hodně dobře, tak se třeba dostane i za to zrcadlo, já nevím. Jo. Zatím takhle, co jsem potkal lidi, tak jsme všichni se shodli na tom, že jsme v zrcadle. Když už jsme se o tom začali bavit. Jo. A možná jste si všimli, právě jak jsem tady mluvil o tom dýmu, o toho ohně,
tak prostě zase za kým přiletne osa a za kým přiletne včela a na koho ty přištěkají a na koho jsou agresivní a s kým jsou úplně v pohodě. To všechno jsou vlastně odpovědi. Jo? To všechno jsou zprávy, které ten proces a ten prostor nám pořád dává. Samozřejmě, zažil jsem i ty případy, je to pak těžký, když se člověk něco umane. Mluvil jsem s chlapem, který byl přesvědčený, že je Ježíš. A když se na něj ten pes štěkal, tak to znamenalo, on mě poznal. Poznal Ježíše. A když se na něj neštěkal, tak to taky poznal. Jo? Poznal Ježíše, tak neštěká. Jo? To je... Ale to taky patří do toho procesu. Taky to patří, jo? Do toho zrcadlení, do té rezonance. A musím říct, než se pustíme do nějaké diskuze, že já jsem opravdu vlastně v posledních měsících víc a víc překvapený. A každý, kdo se s tím někdy setkal, kdo vlastně ví o té synchronicitě a sahal si na tu synchronicitu, tak může být až překvapovaný něčím. Podle mě odtud musel vzniknout ta představa té prozeřetelnosti. Jako by to bylo vždycky o několik kroků před člověkem. Vidělo to dál. Vidělo to něco, co ještě ani není. A ta prozřetelnost už to ví. Proč se nám zdají sny, který pochopíme za 2 roky? Jak to ta duše může vědět? Jo? To náš rozum se zdráhá jako pochopit. A přesto jsou to prostě fenomény, na které dnes a denně narážíme. A já právě, protože mám rád vlastně tu možnost těch konzultací, tak vám musím říct, že jsem opravdu jako velmi překvapený tím, že poslední rok, 2 až 3, když jsem před 30 lety začínal, tak fakt se často řešilo, já bych jako chtěl nějakého jako partnera, no já vždycky se jako zadrhávám, když mi něco jde, já se pak zčervenám a utíkám. Jo. Neříkám, že jsou to malý problémy, když je člověk prožívá, jsou pro něj jako velmi, velmi silný. Jo. A dneska se vlastně bavíme, pak bylo období, tak asi 10 let velmi intenzivní, kdy lidi hodně řešili, jestli jsou v kontaktu s duší, jestli je možný tu duši ztratit, jakým způsobem se děje vlastně to nebezpečí, to ohrožení té duše. A v současné době, teď jsem měl několik konzultací, kde vlastně ty lidi přišli s tím, co to je ta božská energie, jakým způsobem se projevuje, jako co to znamená v tom životě. A to je jedna věc. A druhá věc je vlastně, to se mi taky zdá velmi zajímavý, prolomení karmy. Jako kdyby se objevila tato témata. Prolomení karmy prostě, jo. Jako jsou už prostě lidi, kteří vám řeknou, hele, mě už to nějak nebaví to žít furt dokola. Fakt, jako už mě to nebaví. A prostě to, co mě zajímá, to, kam bych chtěl jít, je prostě jít jako mimo to. A nedávno jsem měl konzultaci, ze které jsem se ještě úplně nespamatoval, že ta paní o tom mluvila velmi dlouho, velmi jako souvisle, popsala prostě všechno, čím jako prochází. A pak se mě ptala, co je podle vás ta karma? A já jsem si říkal, no to je, ona už to asi chápe hodně dobře, jo. Tak jsem jí řekl. Jestli to není otevření, jestli to není v lásce, jestli to není průchozí, jestli to není programovaný, nebo mimo programy, jestli to není mimo programy, je to karma. Což je vlastně veškerý náš život. A ona se nad tím zamyslela a řekla, začínám to chápat. To je neuvěřitelný. Tady prostě začínají chodit lidi, kteří rezonují už s tím božstvím. A zdá se mi, že velmi vědomě. Já nevím, kolik jich je, a je mi to celkem jedno. Mně stačí, že potkám 1 nebo 2. Protože je jasný, že se to v tom prostoru mění. Jestliže ta rezonance dosahuje těchto kvalit, byť zcela výjimečně, tak to znamená, že se mění celý to pole. A to všechno patří do zákona rezonance. A on možná znáte, že jo, autora, který se jmenuje Hawkins, já jsem si říkal, jestli má smysl se o něm dneska zmiňovat, ale myslím si, že pro mnoho lidí to, o čem tady mluvím, může působit jako neuchopitelně, protože je to příliš obyčejný. Lidi obyčejné věci jako někdy je matou. A ten Hawkins je dobrý v tom, že on to kvantifikuje. Jo, on vlastně jako to, o čem mluvím já, kvantifikuje do určitých vibračních úrovní právě
vysvětluje, že jestliže vaše bytost, on už jako to tolik nerozlišuje na to vědomí a nevědomí nebo podvědomí, on říká prostě stejně vysíláte do prostoru to, co jste. Jo? Je úplně jedno, kam se ten člověk postaví, je úplně jedno, jako co dělá nebo co si myslí. Prostě myslím si, že nechci se tady vracet k té politice, já se s tím setkávám často, jako vlastně úplně všude. A najednou zjistíte, že prostě doteďka byla úplná pohoda, pak přijde nějaký člověk a je tam půl hodiny a lidi začínají. V nejlepším případě se zvednou, odejdou, v jiném případě začnou být unavený a v dalším případě se začnou dohadovat. Protože prostě ta vibrace se změnila, jo? Protože se tam vlastně řeší něco jiného. Takže ten Hawkins vlastně říká, to, co jste, tím vy budete do toho prostoru. A jestliže vaše vibrace je vlastně nižší než 200, tak si buďte jistí, že to, co posíláte do prostoru, je strach. A to v tom prostoru je. Jo? Samozřejmě nevím, já vždycky se pak snažím těm lidem vysvětlit, samozřejmě, vy se můžete setkat s člověkem, který má třeba vibraci strachu, ale to vůbec neznamená, že ji na vás musí přenést. Jo? Když jste vědomí, tak naopak, vy jemu můžete pomoci, aby se podíval jinam. Jo? Aby se podíval do jiný dimenze. Jo? A třeba potom mu urychlíte vývoj, jo? Protože si pak řeknete, jo, ale ono to jde jinak. Jako, že když vám bude argumentovat, ale to všichni takhle mají. To všichni musíš takhle. Jako, jo? A já to vždycky mám rozdělat. Řeknu těm lidem, no tak ty možná musíš, ale věř tomu, že já ne. A oni, protože tam ten program se sekne. Tenhle ten. Pánče zvyklý, že jo? I když mu to ty lidi řeknou jenom ze zdvořilosti. Myslej si něco úplně jiného. Tak proč já bych to dělal, asi ho vážím? Pro mě je to boží stvoření. Ne, to fakt ne. To opravdu není nutné. A všichni nejsou blbci. A lidi jsou úžasní. Jsou to nádherné bytosti. Fakt jo. A který? Všichni. Takže vlastně ten Hawkins o tom mluví přesně tímhle způsobem a samozřejmě on taky říká, že pokud je ta vibrace nižší, tak skutečně obraz Boha, který si, jeho člověk si vytváří ten obraz podle toho, co zažívá, a skutečně ano, na určitý úrovni obraz Boha je starozákonní. Psychopat, zuřivej, mstící, jo, žárlivej, jasně. Akorát je zajímavý, že ve chvíli, kdy stoupá ta vibrace vejš, tak je to furt ten stejný člověk, ale obraz Boha má jiný. A samozřejmě od nějaký úrovně 600 a vejš, to, co právě ten člověk, který na těch 70 vůbec nemůže pochopit, už jako mezi Bohem a tím člověkem není rozdíl. On už to vnímá, že je v tom poli, on je s tím sjednocený. On to nemá tak, jako že Bůh je někde mimo něj. Je v něm. A on je zase v něm. I ten Jung, jo, který vlastně předběh tu dobu opravdu neuvěřitelně, tak mě tenkrát zaskočil tou větou, ano, člověk možná touží stát se Bohem, ale úplně stejně Bůh touží stát se člověkem. To je ten zákon té rezonance, proto funguje ten dialog, jo? Jinak by samozřejmě nemohl vůbec fungovat. A poslední věc, ještě než se pustíme do debaty, jelikož mysl to vlastně moc nechápe, tak je dobrý vlastně upozornit na to, co říká ten Hawkins. On říká, je to stejný, jako v tuhle chvíli tady běží tolik ohromných množství různých vibrací. Rádio Blaník, Rádio Praha, Rádio Zlín, Rádio Drávnice, prostě. Když na to nemáte naladěný přijímač, nevíte o tom nic. Jo, možná něco břičí někde. V podvědomí nebo kdo ví kde. A úplně stejně v tom prostoru vysílá rádio strach, rádio hněv, rádio příkoří, rádio touha, rádio frustrace, ale rádio odvaha, rádio spolupráce, rádio rozum, rádio láska, rádio humor, všechno, pořád. A ten zákon té vibrace vlastně funguje podle toho, který to rádio si naladíte. Možná, že někdy je těžký ladit si rádio Láska, máš do toho furt rádio Blaník. Ale i tak, možná víte,
že rádio Láska vás baví víc, než rádio Baník. No, takže v tomto smyslu ten princip tý, a ten princip a ten zákon té rezonance je vlastně ohromně optimistický, protože ukazuje člověku jeho svobodu a rozměry jeho svobody. Jo, ukazuje mu ty rozměry, které jsou pro něj otevřený a vždycky byly. A může do nich vstupovat zcela libovolně. A může z něj zase odejít a naladit se zase jiný rádio. Ježíš, vydáš. Proč ne? Jo? Ať si to člověk vlastně zvolí svobodně, svobodně sám. Tak jsem se chtěl zeptat teda, já jsem si říkal hned, jak Leona výběrem témat postupuje stále dál a dál. Pardon? Téma vybral jeden tady, co už pravidelně chodí o občas. No vidíte to. Pojďme teda, já jsem se pokusil to načrtnout, samozřejmě jenom jako v těch nejhrubších obrysech, protože to téma je velmi široký a ono by možná v něčem bylo lepší třeba vybrat jenom jednu z těch vibrací a píš se prostě věnovat důkladně, ale kdo tohle chce dělat, tak mu, fakt mu doporučuju třeba toho Hawkinse, jo, protože to je takový chlapík, který tím, jak je schopný to kvantifikovat a hodně jako pragmaticky, hodně přesně to pojmenovává, tak je v něčem jako inspirativní. Ale já jsem si asi říkal, zkusíme se vůbec zaměřit na ten fenomén té rezonance. Protože já třeba mám hrozně rád tu zkušenost na terapiích, přijde člověk, já jsem ho neviděl třeba 2 roky, říkám, my jsme se už viděli, že jo, někde. Jo, já jsem tady byl u vás před 2 lety. V tu chvíli, o něm nevím vůbec nic, vy už se to nepamatujete, že jo, o čem jsme mluvili, já říkám, to nechte chvilku bej, uvidíme. 10 minut, 4 hodiny, 20 minut a ta rezonance začne fungovat. Jo, ty rezonance vlastně začnou fungovat a najednou za půl hodiny já mu říkám, počkejte, vy jste měl ten sen s tím autobusem, že jo? No, ten právě, jak nemůže z toho autobusu ven, no. Protože nějaký rezonance tam proběhnou a najednou to tam máte na tom displeji, jo? Nemusíte si to pamatovat, teda já aspoň to takhle mám, pak jsou lidi, co si to zapisují, a ty si to právě nepamatujou. Pak si to přečtou. A to je, ať si každý dělá, co chce. Já to prostě mám radši takhle, jo? Mně se to líbí víc, protože se mi zdá, že když se ty lidi navzájem pak otevřou, tak z ničeho nic se právě můžou spolu někam podívat a něco spolu můžou vlastně zažívat. Takže co máte k tomu vy? Jo, co je nejasné, možná by bylo jednodušší mluvit o tom, co je jasné. Čím by bylo třeba to doplnit, jo? Co je na tom třeba komplikovaný? Ano? Já jsem si všimla takový rozpůsob. Vy jste zmínil přírodního člověka z Afriky a vlastně, že pro ní tady ta přednáška by byla úplně, jako pro ní jsou to samozřejmě věci, které je denodenně. A potom jsem se toho všimla víckrát, že řada lidí, kteří nějakým způsobem přednáší v osobním rozvoji, tak opakují, že vědomí lidstva se zvyšuje, ale přitom ty přírodní národy to tam jako měly, že jo? Takže jak to, že se to zvyšuje? My se spíš jako asi tady v Evropě jsme schopní, díky tomu, jak na způsobem pracujeme, se přiblížit zpátky tomu, jak to mají ty přírodní národy některé do dneška. Takže tvrzení, že se zvyšuje vědomí planety, by mě vlastně nedává smysl. Jako my se tomu, protože pravděpodobně dřív, jako když všichni byli přírodní národy, tak to není a ten neexistující rozpor mezi podvědomím a pozorností prostě, to nebylo, ten rozpor neexistuje. Ano, ano. Takže tak mi vlastně říkám, že mi to nedává smysl, že se vědomí tady zvyšuje a tak dále. A pak jsem ještě jednu poznámku chtěla. Ježiš, a já už nebudu pak vědět, co s tím. Neklidně, klidně, zkusíme to. Že vlastně ten zákon té rezonance vnímám tak, že když že
to, co se mnou rezonuje, co by ten chtěl. A je mě zaujalo, jak jste zmiňoval vlastně, jaký lidi tam chodili dřív a jaký lidé tam chodí dneska. Takže to odpovídá tomu, čemu byste, co bylo vlastně vaší realitou tehdy a co je vaší realitou dnes. Ne? Tahle otázka samozřejmě mě taky napadla. Takže by to byla bych velice odvážná v tom, co zobecnit na to, dřív lidi řešili tyhle problémy a dneska řeší tyhle problémy. To jo, to je pravda, to říkáte úplně přesně, jo. To samozřejmě člověk vlastně vůbec nemůže vědět. Jo, protože já se pamatuju, že když jsem začal studovat tu psychologii, tak jako jsem nejdřív byl z toho hodně zklamaný, protože já jsem právě myslel, že se budeme bavit o takovýchhle věcech, jako o zákonitostech duševních. My jsme tam řešili statistiku. Ale pak jsem se konečně dostal k Jungovi, který jako první, co psal, a čímž mě okamžitě zaujal, řekl, z duše nemůžete vyjít ven. Zkoumáte sice jako duši, protože jste psycholog, ale vy nemůžete vyjít z duše ven. Takže vaše gnoseologické omezení je obrovský. V podstatě děláte něco, zkoušíte něco, co nejde. A to je jasný, jo? Že si člověk, jak si chcete vlastně stavit obraz o nějaký realitě. Jo, přesně jak říkáte, já nevím, jestli to bylo až takhle jednoduchý, ale rozhodně to do toho patří. Rozhodně. Jo, to jako, o tom vůbec nepochybuju. A zažil jsem v životě tři takový poměrně velký zlomy, jako kvantový, skoro bych řekl. A vždycky to znamenalo, že určitý svět skončil a jiný už tam čekal. Jo? A klienti prostě odešli a přišli jiný. Jo? Přesně, s nějakýma otázkama a tam ty zase byly s jinými otázkama. Já si vůbec nemyslím, že tohle je od sebe nějak oddělený, jo. Ale já se vrátím k tamtý vaší otázce, tam mi přijde jako jakoby v něčem zajímavější, jo. No, podstatnější. Protože si myslím, že je klíčová. Když bych uvažoval o příkladu, na kterým bych vám to mohl ukázat, byť je zase jako docela neprokazatelný pro mnoho lidí. Když se podíváte na malý dítě, tak byste si vlastně mohli říct, že nepotřebuje vůbec nic. V tom smyslu, ve kterém manifestuje božství. Manifestuje spontaneitu, čistotu, naprosto člověk by řekl, někdy se vám to stane, věřím tomu, že to musel zažít v životě každý, když to dítě najednou, skrze to dítě přijde něco, co může říct jenom Bůh. Miluju ten příklad, který vypadá třeba legračně, ale jak ta maminka se rozkřikla, že, na toho chlapce, který nějak nevyhovoval, ona se snažila mu teda vysvětlit, co by jako měl a neměl, a on si nějak jako vedl svou, tak ona se na něj nějak rozkřikla a řekla mu, tak podívej se, jestli tohle nepůjde po dobrým. A on řekl, no jestli to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde vůbec. Ale to vám řekne tříletý chlapec. Ale to vám neříká tříletý chlapec. To vám říká božstvo. To vám říká božství, jo. Pak miluju ještě ten jiný příklad, vypadá trochu banální, ale no, banálnější než tady ten, ale je velmi podobný, jo. Mamince praskne pračka, ve tři ráno tam vytírá na chodbě pěkně rozuřená, že jo. Na češky tři ráno ten chlapeček jako vyjde z toho svého pokojíku, kouká v pyžámku, co maminka tam. A ona, no, ty jsi tady ještě chyběl. A chlapec, proto jsem přišel. To jsou ty momenty, kdy to božství se prostě manifestuje. Jo? A téměř by člověk chtěl říct, že jako... Ano, já to vždycky těm dětem i potom těm dospělým říkám, učte se od svých dětí to božství, na který vy už jste zapomněli. Jo? Už nevíte, jak voní nebe. To dítě vám to jako připomíná. Ale samozřejmě je tam ta otázka, že to, a je to podobné jako u těch přírodních lidí, a ten Jung to hodně často zdůrazňoval, a můžeme to dávat klidně do uvozovek, že vědomí těch přírodních lidí je velmi podobný vědomí dětí, tedy úžasný, čistý, ohromně napojený na zdroj. A je tam ta zásadní otázka, ví toto vědomí o tom, čím je, protože od svých dětí jsem se dozvěděl nejlepší věci.
A když je jim dneska 15 a 17 a já jim to připomenu, nevědí, o čem mluvit. Neboť už jsou jinde. Neboť vlastně dojde k určitému zastření toho původního čistého ryzího zdroje. A potom my vlastně mluvíme o tom, že když člověk zjistí, že se vlastně vzdálil té své podstatě, a když se k té podstatě zase začíná vracet, tak to získává jinou kvalitu. Tedy ten návrat toho, kdo se vzdálil, je návratem někoho, kdo už je zralejší a dospělejší. V porovnání s bezduchým Euroameričanem je každý Indián Buddha. Ale jestliže v euroamerické zóně někdo dospěje k té vibraci, která je vyšší, protože k ní dospěje vlastně vědomně, skrze to vzdálení a skrze tu práci na tom balastu, který si nabral, jo, a který potom začne zase nějak jako pročišťovat, tak kvalita vědomí tohoto člověka bude výrazně zralejší a dospělejší než kvalita toho přírodního člověka, ale poznáte ji mimo jiný i podle toho, že právě tenhle člověk řekne, učte se o těch Indiánů. Stejně jako vám řekne, učte se o těch dětí. Ale ten Indián zřejmě má ještě před sebou to, co tenhle už jako vlastně tak trochu zpracovává. Proto ten rozdíl tam je. Jo? A kdybyste, já jsem chtěl říct takový příklad, teď už snad bude jako zřetelnější, když někdo vidí auru, tak vám může říct, a velmi často to vidíte i v těch kolektivních nebo obecnějších zobrazeních, že třeba otevřený nádherný srdce dítěte má barvu růžovou. Úžasnou, krásnou růžovou barvu. Proto svatý Valentín má tuhle barvu. Růžovou, dětskou, prostě. Čistou a nevinnou. Ale otevřený srdce dospělého a zralého jednotlivce má zelenou barvu. Protože je zralý. To srdce dítěte je sice úžasný, nádherný, čistý a otevřený, ale nezná temnou energii, nezná zlo. Když se s ním setká, je spíš zoufalý. Když malý dítě křičí, protože v jeho blízkosti je rezonance, která je pro ně nestravitelná. Jo? Neumí integrovat tenhle typ energie. Zatímco otevřený, ale zralý srdce vůči téhle energii je rezistentní. Dokonce vůči téhle energii může být láskyplný a laskavý. Protože je zralý. Jo? Protože už integrovalo tento typ energie. A proto jsem tady řekl, a podle mě ten Hawkins to říká přesně, nejde o to, kde je vaše podvědomí, kde je vaše vědomí, kde je vaše nevědomí. Jde o to, kde jste vy. A to, co jste, to je souhrn všech těchto sil. To je souhrn všech těch. Jsou třeba lidi, kteří nevědomě jsou ohromně daleko. Ale vědomě si nekoupí lístek na vlak. Já neříkám, že to je dobře nebo špatně. Ale rozhodně se budou muset naučit koupit si i lístek na vlak. Možná nebudou pak nevědomě tak daleko. Jsou lidi, kteří vědomě jsou ohromně daleko, ale nevědomě jsou jak prostě malý nedofůdče. Nerozumí ani základním jednoduchým projevům svýho nevědomí. Protože my potřebujeme vlastně tu harmonii, my potřebujeme vlastně to jako sjednocení, jo? Zharmonizování těch sil. A to potom je ta vibrace, kde ten člověk je. A podle mě, když ten Hawkins říká, že někdo vibruje na 70 a někdo vibruje na 700, tak v tom je ten rozdíl mezi nima. A samozřejmě se může stát, a možná, že jste to v životě zažili, že se dostanete na velmi vysokou vibraci. Myslím si, že třeba umění je nádherný zdroj takovýhle energie a může vás prostě dostat velmi, velmi vysoko, ale pak jdete domů a pohádáte se prostě s mámou, nebo co já vím s kým, protože se tam neudržíte. Že tam nejste. Ale ten kanál se vám otevírá. Ale spíš to, co říká ten Hawkins, je vlastně ohromně jako optimistický v tom, a řekl bych, že teda se moje zkušenost se s tím shoduje, proto jsem si dovolil říct, že pozoruju nějaký vývoj, vůči kterému jsem byl vždycky velmi skeptický, že vlastně se ta společná vibrace skutečně posouvá. Mám dojem, že prostě pro mě je to evidentní. Jo?
Nemůžu říct, že to takhle objektivně, protože objektivní věci mě přestaly zajímat asi před 35 lety. Nevím vůbec, co je objektivní, a když někdo mi argumentuje něčím objektivním, tak vůbec nevím, o čem mluví. Jo? Myslím si, že mluví o nějaký svý projekci, protože objektivní, nic objektivního prostě neexistuje. Z mýho pohledu. Samozřejmě, že může existovat subjektivita vyladěná do té míry, že ty lidi najednou jsou spojení. Že jsou jako sjednocení, jo? Že jsou jako vyladění. A že najednou vy na něco myslíte a vaše žena o tom začne mluvit. To jako jsou evidentní věci. Jo? Mně se to děje velmi často, že zachytím od někoho vibraci a on mi za dva dny pošle mail, protože se tím zabýval, něco zpracovával a pak prostě mi to pošle. Že jo? Tak to je, mně to přijde celkem normální, ale rozhodně bych neřekl, že to je objektivní. Je to prostě vztah nás dvou. A pamatuju si, že jednou mi tohle říkal jeden klient a neuvěřitelně mě tím jako zaskočil a vlastně od té doby si myslím, že to vidím ještě jako z jiného úhlu pohledu. On říkal, k tobě do tvý ordinace si chodím pro takovej tunel, který vznikne mezi náma. Na jedné straně tunelu jsem já, na druhé straně tunelu seš ty a takhle to běží. Prostě. A pak se potkávám s lidma a tam žádný tunel není. Tam je prostě bordel. Tak já si chodím pro tenhle tunel. Jo, jako... A taky na tom není nic objektivního. Je to trošku pro vás odpověď? Na ten rozpor, myslím. Jo. Já jsem, jako jenom jsem se uvědomila, že prostě ty věci, jako který já nějak, je strašně ráda, vybízím lidi ke zpracování něčeho, co nebo ne, že by se to měl jasný, ale prostě ráda kladu kontroverzní otázky, nebo jestli chápete, jak mířím. To je dobře. Dobře. A nejvíc se klaďte sobě. To vás posune, to uvidíte. Já jsem kdysi tyhle otázky kladl profesorům, oni vždycky byli rozpačitý, a pak jsem najednou zjistil, že je mi to k ničemu, že musím je směřovat k sobě. No, já tady musím dělat dětma, tak máte tam zdroje. Ano? Mohl bych jenom malinko podpořit vlastně to, co jste říkal, trochu jinými slovy pro tu slečnu nebo paní. Ten výrok, on to říká i Hawkins, že se to, ta celková úroveň zvyšuje, je bráno staženo k počtu populace, tedy těm miliardám lidí, čistě jako statistický číslo, který to je jako jeden vypil 6 pit, druhý 0, ale průměr je 3. Že? A proto Hawkins taky říká, že ten, kdo jede na úrovni hněvu, oproti tomu, který spolupracuje tak dál, že se někdy jeví, jako kdyby to byly různé civilizace tady. Protože tam ti vynikají něčím, co ti druzí považují za slabost. Tak tolik. Jo, já vím. To jsem já měl na mysli těma rádiama. Jo, že vlastně tady opravdu ty stanice vysílají všechny. A možná, že je ještě třeba říct, že pokud to nebylo řečeno dost jasně, že my bychom si opravdu rádi někdy naladili jako lepší rádio, ale prostě nemůžeme naladit lepší rádio, když prostě náš přijímač je tohle. Jo. A pak si třeba v té nouzi řekneme, no tak zkusím nějak zlepšit nebo jo, zprůchodnit prostě ten vysílač nebo přijímač nebo co to je. Jo. Samozřejmě, že pak je ještě celý jeden svět, obrovský, zatím pořád si myslím, že velmi jako silný, který vám bude říkat, že tohle všechno je úplná kravina. Jak si tohle může někdo myslet? Já mám rád toho, myslím, že u nás nevím, kolik mu vyšlo knih, ale jmenoval se John Lilly. Určitě tady vyšla kniha, která se jmenuje Vědec. Pokud ji neznáte, tak já vám ji teda vřele doporučuju. Tenhle ten Lilly právě byl takovej neurolog v 60. letech a on, celá jeho vlastně, většinou to tak je, jo, že vlastně jdete tím středním proudem, teď vás ta škola něco naučí, nějak vás naprogramujou, prostě teď vy byste mohli začít normálně fungovat. A najednou ten Lilly si řekl, a jak to teda je s tím mozkem? Je to jako spíš jako vysílač, nebo teda je to spíš jako přijímač, nebo... Co to jako je? A on potom celý život ohromně zajímavě vlastně zkoumal činnost mozku,
lidskýho a vůbec mozku jako takovýho. On byl právě jeden z těch prvních, který začali tam dávat takový ty elektrody, jo? Takový ty jako impulzy, jo? Že on vlastně ovlivňoval tu činnost toho mozku, aby viděl, co se pak stane. A je právě zrovna v téhle knize Vědec, můžete vyloženě vidět, jak stoupá ta rezonance, jo? Jak on vlastně rezonuje a co to vlastně reálně znamená, jo? Protože on samozřejmě zjistil, že se ten mozek tímhle způsobem opravdu dá ovlivňovat, jako velmi relativně jako jednoduše. Jeho výzkum samozřejmě financovali vojáci a on jednou byl na nějaký takový projekci, kde viděl, jak právě mula má ty elektrody v tom mozku a oni řídějí pohyb té muly skrz nějaký roští, kterým ona by nikdy nešla. Protože bylo, zraňovala se, jo, tekla jí krev prostě a oni ji tam vedli tady tudy a říkali, to je dobrý, ty vole, to prostě funguje to jako prostě, no. Teď on tak na to jako koukal a říkal si, hrgl, to se mi nějak nechce podporovat, jo, tady to. A tak se vydal jinou cestou. On byl, jestli znáte to, čemu se říká izolační tank, jo, to je, mnoho lidí tam prožívá velmi hlubokou relaxaci, jo, a říkají, že tam zažívají i telepaty, s vesmírem se potkávají. To je taková vana, taková, že jo, trošku vypadá jako taková rakev, v tom je vlastně naplněná, myslím, že to je nasycený solný roztok, který má stejnou hustotu jako lidský tělo, oni tam dají stejnou teplotu, jako má lidský tělo, takže když si do toho lehnete, tak během asi čtvrt hodiny ztratíte pojem o těle. Necítíte gravitaci, necítíte tělo. Mě to jednou jeden můj klient koupil, že říkal, že tam má skvělý zážitky, tak ať si to prý taky vyzkouším. Pravda je, že jsem se hodně dobře vyspal. Vím prvních pět minut a pak najednou mi říkali, no za pět minut končíte. To bylo tak asi všechno, co jsem si z toho, ne? Ale lidi o tom vyprávějí neuvěřitelné věci a vlastně říkají, a o tenhle ten Lily původně vlastně začal, to samozřejmě tohle vyvinuli pak jiný, jo, už jako technici, technicky myslící lidi, ale on vlastně tohohle toho stavu dosahoval tím, že v nějakém skafandru se potápěl hluboko do vody, tam, kde je ten tlak právě narůstá, kde ta, jo, ta hustota toho tlaku zhruba je na té úrovni, kde se začal vznášet, levitovat. A tam se mu právě uvolňovala ta mysl, jo, a on to začal samozřejmě zkoumat. Píše o tom neuvěřitelně záhadný a vzrušující věci. Jo. Říkal, to je přesně to, proč lidi meditují, aby se jim uvolnil tenhle ten proces. Jo. Tak jemu se to taky uvolnilo, říkal, že najednou tam úplně popisuje stejný průchod, stejnýma vrstvama, jako třeba grof při holotropním dýchání. Má to úplně stejný charakter. Jo. A říká, že nejdřív tam byly vlastně přesně individuální příběhy, jo, to podvědomí, to se mu pak jako zprostupnilo, pak říkal, že už slyšel jenom čistý tóny a viděl čistý barvy, jo. Už byl vlastně v té archetypové zóně. A pak říká, to je právě historka, kterou mám nejradši z jeho knihy. Pak říká, pak jsem najednou byl překvapený, protože jsem viděl čtyři lidi, jak mají poradu. Byla to jedna žena a tři muži. Jeden muž byl takový černý, takový trošku jako temný. Další byl takový stařec, takový mudrc. A pak tam byl takový kluk, ten tam jako blbnul. A nejvíc jako mluvila ta žena. A ta říkala, takhle to teda nejde. Takhle to nemůže takhle být. Ten jeho život prostě je úplně k ničemu. On má ženu, která mu vůbec nerozumí. Ta vůbec jako nezdílí jeho vnitřní svět. Ta ho brzdí. Ona ho prostě brzdí. A my musíme náhody řídit tak, aby on potkal jinou ženu, se kterou bude rezonovat. Jo, a musí být nezávislý na těch vojenských penězích prostě, jo, protože toho zase svazuje mu to ruce, on není svobodný, nemůže dělat prostě to, co by chtěl. A ten jeho rozum, to je strašný. To je jak svěrák prostě, jo. To se musí uvolnit. On musí začít brát drogy. Stařec řekl, to je nebezpečné. Hrozí závislost. Rozbije se rodina. Zvažme to pečlivě. A teď on normálně ten Lily si začal uvědomovat, že mluví o něm.
že to jsou nějaký archetypové postavy. Jung by asi řekl, že jsou to, že je to ta kvaternita těch, kteří nesou tu individuaci. A oni mluvili o něm, o jeho dalším životě. Kudy se ten život má vyvíjet prostě. A opravdu, když potom viděl, kudy jde ten život, tak to tak bylo prostě. Žena od něj odešla, potkal jinou, pak najednou zjedil nějaký prachy prostě, mohl si koupit laboratoř, jo. Neuvěřitelný. Pak teda opravdu začal i s těma drogama, to tam jako popisuje. Píše, že nějak strašně, ketamin, že ho nějak strašně, já vůbec nevím, co to je, jo. Vím jenom, že jedna klientka mi o tom vyprávěla, že se dobře uvolní, jako jo. Já, pak mi říkal nějaký člověk, že to vlastně, a on to tam taky ten lidi popisuje, že to prý nějak úplně vypne tělo. Všimněte si, že šel zase podobnou cestou jako u toho relaxačního tanku. Vypnul tělo, aby ta mysl prostě mohla pracovat. Jo. Pak tam popisuje situaci, ze které se mi kroutily palce u nohy. Protože říká, já jsem pracoval s delfínama, jo. Měl jsem prostě tam bazén, v tom jsem se potápil k těm delfínům, do toho jsem si bral ten ketamin prostě, najednou jsem si začal povídat s delfínama, bylo to perfektní. Blbý bylo, že ketamin, jako, najednou jsem zjistil, že potřebuji si dát jako ještě druhou dávku toho ketaminu, ale ono to tělo je vypnutý. Jak si máte dát druhou dávku ketaminu, když se nemůžete hejbat, jo? Tak si vymyslel takový, že zase byl takový fiškus, jo, vymyslel si něco, na co si jako lehnul, ono mu to dal tu druhou dávku a zase se posunul dál. A popisuje tam takovou situaci, která se mi zdá přesně jako o té rezonanci. Když měl tyhle experimenty, tak žádal svoji sekretářku, aby za žádných okolností ho nevyrušovala. Teďkon vlastně se mu stalo, že se dal tu druhou dávku, spadnul do vody, byl úplně ochromený a ochrnutý a jenom čekal, až se utopí. To byl jediný moment, ve kterém ta sekretářka porušila ten zákaz a přišla tam za ním, protože volal někdo, kdo řekl, já mám pro něj prostě prachy, máme jako nadaci, potřebujeme prostě jako, aby on nám teď hned řekl prostě, jestli jako můžeme ty finance tam prostě, jestli to bude fungovat. Ona porušila zákaz, vlezla tam a vytáhla ho z té vody. A to potom začne tomu člověku vrtat hlavou, že jo. Jak fungujou ty rezonance? A samozřejmě, jo, ten, kdo nemá zvládnutý ego, tak si začne myslet, že má jako významnější poslání, než třeba někdo jiný. Když jim stálo za to zachránit mu život. Že jo? A vrcholu, to miluju, v této knížce on je opravdu jako velmi otevřený. Jo? A říká, že už v té době, kdy začal komunikovat s těma delfínama a s tím letím jako s tím ketaminem, tak začal mít dojem, že k němu mluví ještě jedna civilizace, která tady je. On ji označil jako civilizaci kovových částic, což je jako tady docela slušně rozjetá civilizace, jo. Ty dráty a všechny ty věci, jo. To je, myslím, že v jistém smyslu, jo. Možná fakt tady tahle civilizace funguje mnohem líp než ta naše. A oni k němu vysvětlují, jak to je ošefovaný a že ty lidi používají takhle k těmhle těm, jako, že ty lidi vtahají ty dráty a prostě jako, to takový jejich jako otroci. Tohle všechno jako poslouchal a pak seděl ve tadle. A najednou k němu začala mluvit ta civilizace těch kovových částic a řekla mu, teďka ti předvedeme, co umíme. Vypneme elektriku v celém letišti. Raz, dva, tři, teď. Elektrika byla vypnutá. Teď on sedí a říká si, tak to není možné, to je šílený. Oni tohle, to fakt jako umíte, jo. A oni, umíme ještě mnohem víc. Teďka to zase zapneme, raz, dva, tři a zaplo se to prostě, jo. On říkal, že okamžitě se ohlásil na audienci u prezidenta Spojených států. A on tam tu už ho možná zvědomil do blázy. Když o tomhle uvažujeme, a právě proto mám rád toho Lilyho, jo, protože za prvý je otevřený, za druhý vlastně nic neví o žádných archetypech, ale je s nima v přímém kontaktu, vypráví ten svůj příběh a vy můžete vidět, jakým způsobem se proměňuje ta rezonance. A jakým způsobem on vlastně musí se s tím dorovnávat. Jo? Proto se může někomu stát, že může jít dál a někomu se stane, že dál se prostě nedostane. A nebo musí počkat. A nebo musí do blázence. To je každýho věc. Jo? Když jsem včera mluvil s paní, která mi řekla, že je Máří Magdalena. A přitom to bylo zajímavé. Ona tak klidně mluvila. Byla úplně klidná. Vůbec nepůsobila nepříčetně. Pak se ukázalo, že vlastně
se zamilovala do někoho, kdo už byl dvakrát v tom blázinci a kdo je Ježíš, samozřejmě. A ona byla výborná, já jsem jí právě nechal mluvit. A pak ona už se jako trochu zarážela a říkala, nedala jsem ti ještě dost indicí. Já jsem říkal, jako mně to stačí. Co se týče indicí, to je v pohodě. To nemusíš víc. Ale pak, a bylo zajímavé, že právě jsem si říkal, moje hypotéza byla, že ta indukce šla od tohohle toho Ježíše k této celkem normální dámě, která prostě jenom má otevřené srdce, že jo? A zajímá se samozřejmě taky o duchovní věci. Tak jsem jí řekl, hele, ty jsi prostě otevřela srdce Magorovi a nabrala si celý jeho jako obraz. Tak se nediv, že teďka jako si myslíš o sobě, je to pravda, jo? Se nediv o sobě, že si teďka myslíš, že jsi Máří Magdalena, ale neboj se, nejseš. To víš, jo? Říkám, jo, hele, to moc věcí nevím, ale tohle vím úplně jistě. On není Ježíš a ty nejseš Máří Magdalena. To jsou lidi, kteří tady žili před 2000 let, jo? To už je pryč. Jo? Žádný člověk, který tady žil v minulosti, opravdu se sem jako nevrací. Jo, tady žijeme teďka my, možná, že máme nějaké napojení, to bych rozhodně jako nespochybňoval, ale věř tomu, že tolik Karlů čtvrtých jsem potkal a ani jeden z nich to nebyl. I mi píšou a tak se podepisujou. Slyšel jsem vaši přednášku o Karlu čtvrtým. Měl byste se s ním setkat, Karel čtvrtý. Přesně to, co mě opravdu hodně vyvolá tomu, za ním hned jet. Že by mi třeba vrátil nějaký majetky. Tak jestli jsem vás navradil aspoň trochu na toho Liliho, tak fakt bych vám to moc přál, protože tam pak vidíte jako... A on nakonec přesně, on řekl, mozek není ani videorekordér, ani žádný záznamník, jo. Je to jako... A vědomí nevzniká v mozku, jo. Tyhle ty odpovědi on potom si pro sebe našel. Vědomí si vytvořil ten mozek, jo, jako svůj receptor, skrze který pak může dál se rozvíjet. Tak je k tomu ještě něco? Ano? Já bych se chtěla zeptat, my se tady v Mluhlavu, když se bavíme o té rezonanci, jak s tím vlastně souvisí ten archetyp s tím. Já si asi jako tuším odpověď, že tím, když nemáme ten smysl s tím zpracovaný, tak mi se líbí, to jste si říkali, že ho vrháme na ostatní lidi. Ano. Takže tam jde o to, že ten stín tvoří část té naší rezonance. Dá se to tak říct? Nebo dá se to ještě nějakým způsobem víc jako rozvést? Myslím si, že je tam hodně důležitá jedna věc, na kterou jste narazila, že vlastně v tom vývoji většinou je to tak, teda bavíme se už teď o tom, jak jsme jako zapomněli vlastně, jo? Že člověk už se dostal do té fáze toho zapomnění. Že skutečně v tom zapomnění jsme hodně pod vlivem stínu a děje se nám automaticky to, že projikujeme svoje nevědomí. To znamená, že my si jako myslíme, že víme, kdo jsou druhý lidi. Máme na ně názory, klidně si můžeme je posoudit, jo, tohle to teda hrozný fakt. Jako, to může takovou věc udělat, jo. My vůbec nevíme, jo. Nevíme o tom vůbec nic, ale se soudem jsme rychle, jo. Hotový rychle. Takže to je ta projekce, jo? To je vlastně to, kdy automaticky projekujeme a samozřejmě, že dokud jsme pod vlivem stínu, tak nás ani nenapadne, že by to mohlo být jinak. Proto jsem říkal ty příklady, že k někomu se chodí lidi cucnou, jiný řeknou, lidi jsou vlastně blbci. To víte, kdyby jako víc bylo lidí jako jste vy nebo já, to by se to tady žilo. Jo? A to je vlastně ten stín, který skutečně, že jo, zase když se vrátím k těm indiánům, tak oni, to není tak, že by jako neměli stín, ale oni jsou s ním v kontaktu. Oni ho nepošlapávají, jo, oni ho berou jako přirozenou součást prostě své existence. Proto jako u indiánů, říkal ten Myslav Zelený, že oni normálně spí a pak najednou se všichni probudí, začnou se smát, nikdo neví čemu, ale smějou se všichni. Pak se zase lehnou a zpěje, jako jo. Opět cítíte, jak jsou jako naladěný, jo. Vyprávějí si ty příběhy o tom Šibalovi, o tom Trickstrovi, to je vlastně ten stín. Ale oni to nemají tak, že je špatný, že by tu neměl být, jo. Je to dobrý brách, je s ním trochu sranda, takový chytrý blbec, jo. Ale pro ně to není jako nepatřičná věc.
Takže nevytvářejte tu opoziční strunu. Jo. Zatímco v tom našem světě jako stín je vlastně něco, co se jako nemáme to rádi, nemělo by to být. Dokonce jsou lidi, kteří došli tak daleko, že nemají stín. Většinou chlapům se to děje víc než teda ženám. Jo. Já to vždycky uvádím jako příklad, protože to jsem nic jako šilnějšího jsem nezažil, když se ke mně sednul ten chlap. Já jsem něco o tom případu věděl, že jo, protože jsem předtím mluvil s jeho ženou, a která se vrátila z dovolený s dvouma monoklama, kde on jí něco vysvětloval. Ona to nějak špatně chápala. A pravda je, že to potom došlo tak daleko, že už to vlastně začala chápat, tak od něj odešla. Jo. Což byl ten důvod, proč on navštívil terapeuta, jinak proč by navštívoval. Že jo. Tohle samozřejmě bylo selhání, ne jeho. Takže vlastně mi přišel říct, ať jí něco jako vysvětlit. A než jsme se k tomu dostali, tak se sednul a řekl, víš, že je můj největší problém, já jsem o tom měl jako určitý tušení. Ale samozřejmě zajímala jeho verze, tak říkám, no v čem, prosím tě? A on řekl, jsem prostě nejlepší. A to je muž, který nemá stín. Žádný, jo. A tam samozřejmě ten průšvih je úplně největší, jo. Většinou, když se někomu podaří skutečně se úplně zbavit stínu, tak průšvih je hodně blízko a vlastně na spadnutí. Takže o to, a vrátím se k tomu, co vy jste říkala, jo. Protože to je ta čistá projekce, jo. A když tomuhle člověku chcete říct, jako uvědomuješ si, že ty promítáš svoji nevědomost na druhý lidi, a nejsou to lidi, kterým by chyběla inteligence. Ale toto není možný téměř vysvětlit. To někdy čekáte roky. A tak trpělivě. No jo, tak hele, a pak vám ukazuje ty sny a tam se to hemží stínem. Jo. Vidíte to, jak prostě zoologický. Jo. Vidíš? Tak to je ten stín. Já fakt nevím. V jednom případě, on byl takovej slušnej ten člověk, chodil ke mně 3 roky a po těch 3 letech řekl, hele, já už ti to musím říct, já prostě nevím, co ti myslíš. Já jsem si říkal, konečně. No, konečně můžeme o krůček dál. A právě bylo to hezký, protože já jsem ho úplně nechal, jsem si říkal, teď ho nechám chvilku smažit. Jako. A já jsem mu říkal, no vlastně ty seš sám svůj vlastní stín. A nechal jsem ho. No, už jsem mu nic neříkal. A on jak čekal, že teda přece jen mu půjdu nějak vstříc. A já jsem si řekl, ne, jinak se hezky smaží. Jako, jo. On říkal, že ze zoufalství počítal čtverce na koberci. Přesně, jo, protože je v té projekci. Než by připustil, že se ho to týká, tak radši bude počítat skoro na koberci. Prostě, jo, nebo čtverce na koberci. Takže v tuto chvíli, nebo v tomhletom stádiu, čím je hlouběji, v té nižší vibraci, tím je spontánnější ta projekce a tím automatičtější. Jo? A člověk si vůbec, on to někde říká Jung a podle mě má pravdu, že projekce dosahuje síly vjemu. Ten člověk to tak i vnímá. On to nemá tak, že by jako možná se mi to tak jeví. Ne, tak to je. Pro něj to má sílu vjemu. No a samozřejmě, že potom může nastat ten šťastnější moment, kdy a právě díky tomu odešla jedna manželka, druhá manželka, třetí manželka, prostě, když odešla pátá, tak si ten člověk může říct, hele, nemůže být ten problém i možná ve mně. Tam třeba může začít vlastně jakoby nějaký druh sebezpytu a nějaký druh teda sebereflexe. Hezky to říká Marie Louis von France, která říká, vždycky to vidím na očích toho člověka. Ten, kdo je v té čisté projekci, tam nikde nemá klid. Nenajdete klid v jeho očích. Nemá ho tam prostě. Jo. Samozřejmě, že když se odhodlá k sebereflexi, tak ten neklid je ještě větší. Protože v tom případě teda skutečně do té doby to bylo hodně špatný a teď už to ví. A ví, že to je jeho problém. Jo? A tím se vlastně postupně může integrovat. A ona říkala, a pak vždycky se ten člověk uklidní. A uklidní se tím, že si řekne, já jsem úplně v hajzlu a jsem fakt, ten blbec jsem já. Úžasná chvíle. Velká katarze. A obrací se chod těch energií. Jo? Už nemůže naivně projikovat, ale už pracuje se sebou. Už to obrací k sobě
A tam někde to začíná, jo? Tam vlastně někde začíná ta integrace stínu, pak se odevírá ta cesta dál. Asi tam, kde člověk už je schopný i přijmout, že nejenom, že on jako není dokonalý, ani nikdo jiný taky není dokonalý, a vůbec to nevadí, a to je na tom to nejdokonalejší. A nakonec může dojít až k těm indiánům, kteří řeknou, ne, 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 perfektní jsme všichni. Což vypadá jako rozpor, ale je to právě naopak. Protože přijali a akceptovali s tím. S tím hodně pomohl ten citát od Junga, co píše, že ten nejvyšší strom, nebo žádný strom nemůže vyrůst do nebe, pokud jeho kořeny nesahají do tebe. Protože já jsem hodně žila po té dokonalosti, než jsem pochopila, že je to ta celistvosti. Takhle to je. To pro mě jako hodně velký aha moment. Ano, ano. Tohle to je jedna věc. No ale protože jste k tomu už jste byla připravená. Jo, někomu jinému to vůbec nic neřekne. Jo, když můžete studovat alchymisty a tam oni vlastně jeden ze základních takových principů, za prvý se vždycky obracejí k prima materia, vždycky, což je vlastně nigredo, což je vlastně stín. A jako bez toho to vůbec není, není nikdo schopný někam dojít. Jo. A pak je jedna z jejich hlubokých prav, který opakují skoro všichni, výška stojí na hloubce. Což je to též, co říkáte. Jo. Výška stojí na hloubce. Ale to už člověk musí vědět. To už musí jaksi mít otevřeno v tomto smyslu. A někdy se pokouším klientům říct, když jdeš nahoru, zároveň běž i dolů. A když jdeš dolů, v pohodě klidně běž zároveň i nahoru. Protože vědomí není lineární samozřejmě. Přiznám se, že by mě ohromně zajímal váš vnitřní dialog, aspoň v některých případech. Na základě čeho víte, že to Ježíš nebyl Ježíš? Jasně, že byl. Jo, myslíte ten, co je tady teď? No to vím na základě toho, že Ježíš, který žil před 2000 lety, umřel. Jo? Teda, že by se dožil 2000 let. Jo? A nevím, jestli to byl tenhle chlap. No, skoro si myslím, že určitě ne. Jo. Bral bych to tak, že normálně jako nevím, který tělo tady zvládá 2000 let. Já žádný takový neznám. Když ty těla žijou fakt dlouho, tak je to tak 120, 130, 150 let a stejně dál zatím jsme nedošli jako v tomhle vývoji. Takže já bych to bral tak, že jestli tady byl před 2000 let, tak určitě je mrtvej. Vynechávám příběhy, jo, které jsou tradovaný. Beru to čistě prostě z hlediska svý zkušenosti. Takže tenhle ten tady určitě není. A když to vezmete z druhé strany, tak když se na to, když použijete selský rozum, ta bytost, která prostě tady je, i vy, který tady teďka jste, už tady nikdy nebudete, až umřete. Nikdy. Ta duše někam odejde, vytvoří si vizi nového zrození a ten, kdo se zrodí, může mít, jak říkám, napojení na vaši minulost. Proto si duše někdy nese traumata, jo, který můžou, říkáme to mu karma, že jo, a ty se vlastně skutečně nesou. Ale to nikdy to není ten člověk. Já mám jednoho osvíceného známého, který je právě léčitel a když vás bere do minulých životů, tak nikdy neřekne, ty seš teď tam. Řekne, on dělá toto, jemu, jí se stalo toto. Protože mluví o někom jiným. Jo, ego by se s ním rádo ztotožnilo. Že ego si na Boha hraje velmi vehementně. Ale to je tak jediný, co umí. Jo, ve skutečnosti ta bytost, která tady kdysi byla, tady prostě není. A nikdy tady nebude. Může tady být jiná, posunutá, někam jaksi jinam. Jo? A samozřejmě, že ego, který se stane trošku jako narušeným, ono je teda narušený už od samého začátku, jo? Ale ta narušenost může jako přejít do toho stupně, že se právě identifikuje s nějakým archetypem. To se stát může a to se děje samozřejmě dost často. A neznamená to, že ten člověk je Ježíš. Rozhodně ne. Moc věcma si jistě nejsem, ale tímhle teda naprosto. Stejně tak jako nikdo není Karel IV., ani není prostě Sibyla,
ani není Johanka z Arku, ne. Prostě, jo. A vždycky si říkám, tyhle, proč mi někdo neřekne, že jako je Švéd celé ze 13. století? Napoleon, přesně, Napoleonův mraky, jo. Jako prostě. A je Švéd prostě, jako. A můžu vám říct, že když se potkám s člověkem a on mi řekne, odevřel se mi takový kanál a viděl jsem tam takového ševce ve 13. století, prostě, tak si říkám, to je čistší, čistší naladění na tu energii. Jo? Protože jde už trošku víc mimo tu důležitost toho ega. Ano? Chytám to s největšími obtížemi. Pardon, ještě jednou. Mě by zajímalo, když se bavíme o zákonu rezonance, co vlastně vás vede k tomu pracovat s lidmi, kteří mají schizofrenii? Co je tam vlastně pro vás, pro vás? Jo, nemám to tak, že by mě to k ním tahlo. Určitě ne. Kdybych nemusel se zabývat lidma, kteří mají schizofrenii, tak bych byl určitě mnohem spokojnější na světě, protože je to strašná práce. Strašná. Jako velmi jako trudná a člověk hodně potřebuje, aby ten druhý byl jako hodně, hodně motivovaný, aby ta práce dávala nějaký smysl. Jo. Ale když jsem procházel zhruba před těma 30 lety těžkou krizí psychospirituální, tak jsem se dostal až do úrovní, ve kterých se ty schizofrenici pohybují. Takže já ten svět znám. Já ho vlastně zevnitř znám relativně docela dobře. A myslím si, že rozdíl mezi nima a mnou je v tom, že já jsem pak našel tu cestu zpátky. Protože jsem si uvědomil, že tohle není cesta, která je vlastně zajímavá pro lidskou bytost. Jo? Ona je ohromně zajímavá právě terapeuticky, jo? Protože dneska s nima můžu mluvit a když se s nima bavím, tak oni vědí, že já jim rozumím. Což je výjimka oproti mnoha jiným psychologům a psychiatrům. Takže tam je ta šance s nima navázat ten kontakt, ale to vůbec neznamená, že ten úspěch by tam jako byl zaručený. Za celou svoji 30-letou praxi můžu říct, že vím asi o 4 případech lidí, u kterých bych mohl říct, že se podařilo vrátit je zpátky do života. V mezích možností těch lidí. A já sám jako jsem se potom z těch nejhorších stavů dostával 3 roky a trvalo mi minimálně 15 let, než jsem vůbec jako byl ochotný k nějakému sdílení. To je jako to jsou fakt hlubiny, které pokud nemusíte navštěvovat, tak bych to nikomu nedoporučoval. Jako na to, abyste věděli, že bažina smrdí, tam nepotřebujete jako trávit prostě tolik času. No, ale to právě ten kontrast, který vlastně tady k tomu vědomě spojím od začátku, ten strom, že vlastně bych sám odpovědět. Já vím, že něco říkáte, ale to je. Tam se, jestli to není právě ten kontrast, vlastně, o kterém se tu bavíme, že čím vlastně víš to vědomí, může stoupat ta úroveň, tak vlastně o to zhloubš, tak jak říkala krásně ta paní s tím stromem, vlastně, že to může vytvořený. Určitě to tak je. To, jako já v žádném případě nelituju té zkušenosti, ale ani ji nedoporučuju. Jo? Myslím si, že každý, ať se vybírá zkušenost, kterou on potřebuje, právě v rámci své vlastní rezonance. Ale jako, je to přesně, jak vy říkáte. Jo? Přesně takhle to je. Takže můžeme na tom postavit jako myšlenku, že máme lidé, kteří mají Ze kterým jsem cítil rezonanci s nikým, s jediným člověkem na této planetě jsem necítil rezonanci prostě. I s lidmi, který jsem znal 30 let prostě. Rezonance zmizela prostě, jo. A pak najednou odevřu Junga, prostě, jo. A on tam právě říká, že velmi často, i v těch těžších případech, se kterýma pracuje, si říká, zaplať pán Bůh, že se tento člověk rozhodl být neurotický. Neboť to vlastně znamená, že dává souhlas k vývoji. Jo? My můžeme udržovat apartní zónu.
ale neznamená to, že se nám podaří se jako od někud někam vyvinout a každý, s kým mluvíte a kdo opravdu udělal nějaký krok od někud někam, tak vám řekne, že čím byl ten krok zásadnější, tím byla tvrdší ta krize. Někdy skutečně člověk naříká a volá toho Boha, jako kde seš. Jo, v tom, co jako prožívá. Takže my, osobně to beru tak, že když někdo jde cestou, kterou označujeme jako duševní poruchu, neříkám, že to je ve všech případech. Jo. Někdy si troufám říct, že to je zasloužený trest. Nemyslím, že někdo trestá jeho. Že jeho duše, jeho samotného trestá. A taky proto, aby mu pomohla. Ale to není ten případ, nebývá ten případ, který odevírá tu cestu. To musí až on pochopit, že to působí sám sobě. A že nemusí. Když vlastně to přinese ten smysl. Jo. A jsou bohužel případy, kdy to taky takhle není. Jo. Ale co my víme jo, o historii a prognóze a vývoji nějakého člověka. Ale mnohokrát se mi stalo, že jsem si říkal, to je moc dobře, že tenhle člověk vlastně se rozhodl pro svoji zranitelnost. Jo? Pro svoji jakoby neschopnost být tím robotem a fungovat. Tak prostě nefunguje. Jo? Získává jinou zkušenost. Samozřejmě ta společnost je nastavená tak, že těmhle těm lidem potom hold, jako ta restrikce přichází z té druhé strany. Že jo? Jsou zbavovaný své právnosti, mají nějaké důchody. Samozřejmě, že jsou medikovaný, mají diagnózu. Nedávno jsem se o tom s někým bavil, kdo říká, že je jako mistr diagnózy. A já jsem mu říkal, člověče, to je stejně zvláštní. Já jsem potkal tolik lidí a nikdy jsem si netroufnul dát někomu diagnózu. Nikdy. Pro mě ten příběh toho člověka je jedinečný. Nesrovnatelný s žádným jiným příběhem. Ano, jsou to analogie. Jsou to archetypový, komplexový analogie. Ale jeho příběh není příběhem nikoho jiného, který bych znal. Takže jakou diagnózu? Jo? To je taky vlastně určitý druh násilí na tom člověku. Že řekne, no, mám jeho depresi. No. Percentuálně už to má prostě 20% jako populace. A co to jako říká o těch lidech? Co to říká o tom, co oni prožívají? Vůbec nic. Ano. Já jsem si chtěla zeptat, uskupení teda, když vy jste se tam dostal skoro, protože to byly určitě psychické nějaké ty věmy, takže když jste se z toho i vlastně dostal ven, takže ti schizofrenici si to vlastně tvoří se. Ano. Duševní nemoc, takže i sami se z toho můžou dostat, když se psychicky nemusí. Je to tak. Je to přesně, jak říkáte. Ale ono tam je, oni to říkají indiáni. Indiáni vám řeknou, jako šaman, není, pro nás není myslitelný šaman, který neprošel krizí. Optimální je, když ta krize má těch 6 let, ale když má díl, tak už si myslíme, že tam prostě vlastně ten člověk zůstal. Jo? Že už pro něj čím dál obtížnější se vrátit. Jo? Protože vlastně trošku tam jako uvíznul. Jo? Ono to, jak říkám, je těžko jako zobecňovat, jo? Ale já si pro sebe rozlišuju vlastně u těch lidí jako dva typy. První bych řekl, že je to jako velmi silný vztah k Bohu. Ale opravdu ryzí, jo? Ona ta siřišťová, která celý život s nima pracovala, říká, od nikoho jsem se nenaučila víc, než od nich. V tom smyslu toho naladění, jo? Toho napojení. Ale pak si myslím, že jsou ty druhý případy, které jsou daleko, daleko komplikovanější a je ta prognóza je horší a to je ta zavilost toho ega. A znám ty případy a jsou smutný, kdy ten člověk chce něco, co vlastně jako, on se proto nezrodil, ale on si to jako umanul. Jo? A tak si to umanul, já třeba znám ten případ, že on ho popisuje Jung, je to šílený, já to vždycky uvádím jako ten extrém, jo? Chlap. Většinou to začíná rozvojem bludu, samozřejmě. Chlap si umanul, že kdyby byl v péči psychiatrů, tak by chtěl mít něco, na co on dosáhne a oni ne. Jinými slovy, co on bude mít pod kontrolou, ale ty lapiduchové ne. Pak přišel na to,
že když si uvolní kořen jazyka, aby mu ucpal krk, tak oni nebudou mít čas ho přivazovat a dávat mu ledový sprchy a budou mu zachraňovat život. Už ta myšlenka, všimněte si, je poměrně komplikovaná. A nejenom, že ho napadla, jo, to může napadnout leckoho, a on to fakt realizoval, prostě věnoval ohromnou energii tomu, aby uvolnil vědomě, kořen jazyka. Jo. Já vždycky říkám, zkuste si to cvičit, zjistíte, co to je. To prostě nejde. To se stane lidem, když omdlej, že jo. Jo, když třeba omdlí, právě vypne se to vědomí, tak se může stát, že ten kořen jazyka zapadne do toho krku a někdy je to nebezpečný životu, když se na to včas nepřijde. Tak tenhle chlap se naučil uvolňovat si kořen jazyka tak, aby mu ten jazyk spadnul do toho krku. Samozřejmě, že mezi tím v průběhu této práce se stal schizofrenikem, neboť odčerpal ohromné množství energie na tenhle nesmysl, který si umanul, aby teda dosáhl toho, čeho chtěl. A mezi tím, co toho dosáhl, tak opravdu se zbláznil, pak ho vezl do toho bláznice a pak tam uvolňoval kořen jazyka a oni si měli ten problém. A vidíte, jak funguje rezonance. Přesně dosáhl toho, čeho chtěl. Jo, a to, jak říkám, to je pro mě ten druhý typ té schizofrenie, který až tak jako... Zaprvé se s tím pracuje velmi špatně a nemyslím si, že by to byl ten bohem políbený tvor. Jo, zatímco pak potkáte spíš jako křehčí typy, daleko jemnější, který vlastně se tam někde jako pohybujou, akorát jim to jde těžce, protože na tom neumějí to řídit, neumějí to jako ovlivnit. Jo? Je to spíš diktát než dialog. Jo? A v některých těch případech je to až děsivý, když vidíte, jak se změní ten člověk během hodiny prostě za 8 jiných lidí a vidíte, že po každý, to je, když si nalistujete starý zákon, tak tam toho člověka poznáte, potkáte ho. Včetně Abrahama a Evy a Adama a Hada a Lilith a on tam, a všecko to do něj vyjede, protože prostě on tam nemá tu rezervu. A jsou to situace, které právě proto, jo, Jung tý schizofrenii říká, že ona je nesystematická, jo. U nějaký psychózy, u nějaký neurózy furt můžete rozlišit určitý systém. Jak se to děje, proč se to děje, proč se to kompenzuje právě takhle. A u té schizofrenie je to děsivý, protože většina lidí to nechápe, jak se to může takhle proměňovat. Pro nás jako nesystematicky, jo? Proto se to označuje jako rozštěpení. Vlastně to není, když mi říkají, já mám takovou schizofrenii, co říkal ten, mám takový dva hlasy. Když vypiju 4 piva, se ozývají takový dva hlasy. První říká, dej si ještě jedno. Druhý říká, neslyšel jsi ho? Tak to není schizofrenie. To je normální dilema. Kolik let si Jung stavil hrady z písku? No nevím, jak to měl dlouho, ale vím, že vlastně jako to byly spíš roky. Spíš to byly roky. A byla to přesně ta fáze, ve které on vlastně už přesně jako prošel tím, že on nastudoval vlastně veškeré vědění, které v tu dobu bylo přístupné a cítil, že mu to nějak nestačí. A samozřejmě je to přesně ten případ, jo, kdy k němu začal mluvit ten duch té hlubiny. Duch hlubiny mu řekl, řídím to tady já. On řekl, nemohl bys mi to nějak jako prokázat. No, tak duch hlubiny mu ukázal něco, co se za rok ukázalo jako naprosto reální. Jo. Ukázal mu vlastně příchod první světové války, což on nevěděl. On věděl, jak vypadají sny lidí, kteří se zbláznějí. Přesně, jo, katastrofa. Když se něco hroutí, když se něco sype, tak se sype ten obraz toho vědomí. Že jo. Takhle to bral jako klasicky, takže on si myslel, že se zblázní, že jo. Jo, protože byl zkušený. A samozřejmě, že když teda hledal něco, co by mu dávalo smysl, tak si vzpomněl, protože věděl, že je potřeba něco tvořit, něco jako dávat dohromady vlastně, tak chodil, rozmlouval s těma postavama, který na ně mluvili, že jo, a stavil hrady z písku. Takže si vzpomněl, že když byl malej, že tomu dávalo smysl.
stavit ty hrady z toho písku. Myslím, že to byly spíš roky, než měsíce. Můžu se zeptat, jestli jste měl medikaci při své psychospirituální krizi a pak mám pocit, že vlastně, když jsou tihle lidé medikovaní, takže je to fakt jako vzdaluje ještě od nějakých možností řešení. Já vlastně nechtěl bych zacházet do velkých podrobností, jo, ale jenom čistě jako v tom základu, jo, když jsem se vlastně dostal do těch nejhorších stavů, tak se mi dělo vždycky to, že se mi jako na horizontu ten svět jako rozpadal. Jo. Ten horní svět šel jednou cestou, ten dolní šel druhou cestou a mezi tím byla díra prostě. Jo. To mi přišlo šílený. Jo. A já jsem z toho ještě potom měl rozvinutou takovou paranoju, protože jsem právě byl přesvědčen, že jsem tady Ježíš. Jako, a že jsem tady vlastně jako trochu za trest, protože jsem udělal tu chybu, že jsem léčil ty lidi, tím jsem to dost jako posral. A teď se z toho musím jako vyčistit. A že jsem z planety, ze kterým jsou tady ty telepatický jako moje bratři a sestry, a ty, kde až já se očistím, tak mě vezou zpátky. Ale pak jsou tady druhý a těm to nevyhovuje a ty mě radši zabijou, než by se to stalo. To bylo to fakt jako velmi jako zajímavá fáze života. A já jsem potom v jeden moment, už jsem si říkal, to je fakt špatný, já prostě budu muset do toho blázit si, jo, protože už jsem to jasně cítil, jo, že to jako není v pořádku. Když jsem v noci odevíral skříň, jako jestli tam není ten, já jsem furt přestal to odstřelovat, že na mě čeká někde. A tak jsem potom půl dne hledal číslo do Bohnic, protože když jsem odevřel zlatý stránky, tak celý vesmír začal hovořit. Tady ten Krejčí a tady ten Švéc, prostě tadyhle se jako lednička, jo. Zlepšíme váš život do 24 hodin. Bože, co to jako je? No, a takže mi to trvalo docela dlouho, když jsem jako zavolal do těch Bohnic, když jsem se k tomu jako dobral, naštěstí to vzal vrátnej. A já jsem mu říkal, pošlete pro mě sanitku, já jsem se prostě zbláznil. A on říkal, počkejte, jako, a co jako s vámi? Já říkal, no, já jsem prostě blázen, to je jako trotl. A on, nevím, jak bych, že já dneska nejsem schopný reprodukovat, jak to asi vypadalo, ten rozhovor. Jo. Ale prostě bylo teda zajímavý, že on říkal, hejte se, já tady denně vidím jako příjem několika lidí a ani jeden z nich neříká, že je blázen. Já si myslím, že jestli o sobě říkáte, že jste blázen, tak to asi nejste. Musím říct, že tam jsem někde cítil zásah, prostě to prostě. Nevím, jak by to vypadalo. No, ale pak jsem si říkal, dobře, tak já to ještě zkusím zvládnout vlastníma silama. A pak jsem objevil RIAPS. Rychlá, intenzivní, přátelská služba, jo? A přesně takhle jsem to tenkrát vnímal. Říkal si, to je dobrý. No, tak jsem jim zavolal, jestli by pro mě nemohli přijít, oni byli už jako samozřejmě zkušíci, řekli, ne, přijďte vy. A já jsem nějak přes půl města šel pěšky, jako, to teda bylo jedno z nejdobrodružnějších cest, který jsem měl. Páč, to tam jako opravdu, to tam jelo, tam lidi se zaskovávali, mířili, tady se domlouvali, kudy půjde, počkáme se na ní tamhle, to je jako fakt výborný. Pak jsem přišel do toho Japsu a bylo ještě hodně bylo dobrý, že mě dali na pokoj s takovým chlapíkem, který na mě působil jak z ostrova doktora Morou, jo? Jako napůl člověk, napůl takový zvíře. A říkám, jo, můžeš, jako. A říkám, já nemůžu vůbec jako spát a prostě doma, to není bezpečný. A říkám, pak jde na ono, jako, pak jde. Teď okolo šli zrovna nějaký lidi, jako v oknem jsem viděl, že ty lidi, já mu říkám, ty lidi po mně, a on, po mně asi taky. No jo, a teď prostě, jo, teď bylo takový složitý, že mě pozval, tam byl terapeut tehdejší,
který ohromně ho zajímala tenkrát jako hypnoza, jo? A on když dal pár vět jako prostě takových jako diagnostických, já jsem mu to řekl, kde to jako jak se pohybuju a tak dále. A on řekl, já bych vás hypnotizoval, co vy na to jako. Samozřejmě, když o tom něco náhodou víte, jo, tak jako když je někdo v akutním stavu, tak ještě ho jako hypnotizovat, to je, potřebujete toho člověka dostat jako aspoň trochu do reálu, jako, jo. Tak tohle není ta cesta. Jako. A teď já jsem byl v takovém hajzlu, že jsem si řekl, jo, tak ať mě zhypnotizuje. A dělal jsem všechno dřív, než on to řekl. V jeden moment mě něco zarazilo a kouk jsem na chlapa a viděl jsem, jak mě vědecky pozoruje. A tak jsem se zavřel, už jsem s ním nechtěl jako vůbec komunikovat. Jo? Jako jo, nějak jsme to dokončili, ale úplně důvěra tam nebyla žádná. Jo? Pak byl druhý den, byla skupinová terapie. Tam seděli tyhle lidi. A i to je ten kolega. A on začal mluvit a říkal, no, to bylo v tom, já jsem třeba tam v Bohnicích. No? A já jsem tam potkal takovou holku, já jsem nevěděl, že ji můžu zachránit a ona taky věděla, že mě může zachránit, no. Teďko se tam máme dítě, je ve státní péči, no. Boba, jak jsme v té, jak je v té péči, no. A já se na něj koukal, říkal si, aha, jako, tak takhle to je. A teď nejzvláštnější na to bylo, mně se to jevilo jako bezradnost od těch terapeutů. Neříkali vůbec nic, jako jo. A jaký máte pocity a to, a co si, ne, myslíte a vy, jak už si jak to cítíte, jak to vnímáte, já jsem říkal, no já si myslím, že to je velký, jako tohle, jako velká špatná, prostě to je špatná energie. A já se vůbec nedivím, jako jo, že tohle, ona, co tady jako vykládáte. No, zoufalý, jo. Pro mě to bylo jako bezradný, jako ano, apartně, ale hlavně se ničeho nedotknout. Hlavně nikam jako nejít, jo. Pak jsem měl druhý setkání s jiným terapeutem, který tam byl druhý den. A to už bylo zajímavější, protože on mi říkal, proč odkoukáte jako z toho okna? A já říkám, no taky by jako, a jste takový neklidnej, říkal, připadáte mi neklidnej. Říkám, taky byste byl neklidnej, kdyby vás chtěli zastřelit. On říkal, vás chtěli zastřelit. Říkám, tamhle v tom okně, je odstřelovač. A on právě byl dobrý, to byl první, který mě právě trochu vrátil jako do toho reálu, protože řekl, tak se tam půjdeme podívat. Já říkám, počkejte, myslíte, že než tam dojdeme, že on je blbý, jako že tam bude nás čekat, jo. A pak bylo, pak jsme víc jakoby mluvili, on byl takovej, jak právě asi zřejmě byl spíš na stáži, jo? Ten ještě neměl jako, ještě neměl ten diplom, takže to spíš jako zajímal o to, co kdo jako říká. A já jsem mu říkal, no tak to je, já jsem prostě naladěný na tu planetu a vnímám to slunce a on, vy jste naladěný na planetu, jako, říkám, no pořád, jako, a jako, vy vnímáte jako slunce? Říkám, no vnímám slunce, jasně, že jo? A on, mohl byste mi to nějak ukázat? A já jsem říkal, no tak dobře, no tak. On říkal, já mám dneska noční. A já říkal, no já vstávám většinou, když s tím, jako, když to slunce vstává, tak já vstávám taky. Tak vás zbudím, chcete, já vás, jo, tak mě prosím vás zbudte. Tak jsem nějak, že jo, bylo těsně předtím, než to slunce jako vychází, mě to probudilo, tak jsem šel za ním, říkám, chcete teda, jako, ona ta, ten Riaps, nevím, jestli je tam ještě pořád, ale je to u parokářky, je tam takový kopec. A on, jo, tak jo, to by mě docela zajímalo. Tak pojďte, říkám, tak a teď jako jsme šli, že na ten kopec a já jsem tenkrát hodně četl Castaneda a učil jsem se tu neviditelnou fúzi. To je vlastně, že jdete takhle s tou energií, jako jo. A takhle s tou fúzí jsem takhle vyšel až do kopce, na ten strom, až do těch nejvyšších větví a on na mě koukal a říkal, jak jste se tam dostal? Říkám, neviditelná chůze to vlastně. Tak tam se vyškrábal nějak. A já jsem mu pak říkal, teď je to ohromně zajímavý, protože to slunce jak tlačí před sebou to světlo, tak to uvidíte podle toho, že se pohne ten vzduch. Všude. Jo, najednou se jako pohne ten vzduch. A až se pohne ten vzduch, tak uslyšíte, jak ten jeden ptáček, jak jako zaspívá. Ještě jako kdyby ze spaní. A hned, tak minutu potom, budou zpívat všichni, protože vítají to slunce. A takhle to přesně bylo, vždycky jsem mu to řekl, jako koukuzek dopředu, pak se zvedl ten vítr, pak zaspíval ten ptáček, pak jako začali zpívat všichni ty ptáci a říkali, a teď přijde to světlo, to něco uvidíte, jo? Jak se to takhle pohybá přes ten obzor. A on na to koukal
A říkal, já vůbec nevím, jestli vy jste blázen nebo ne. Já jsem říkal, no jo, ale mně se furt to trhá ten obzor prostě. Tohle je v pohodě, ale proč se mi trhá ten obzor? A on mi právě pak řekl, vemte si, já mám takový prášek pro vás, a až půjdete na vycházku, protože pak mě pouštěli, že říkali, že tam budou několik dní, já už jsem pak nepřemýšlel o nic jiným, než jak se tam moci dostat pryč, protože jsem viděl, že jsou jako úplně zoufalí, že tam nevědí fakt jako nic. Ale on mi dal takový prášek, říkal, nejdřív vás pustím jenom na procházku po městě, jo. A kdyby se vám to začalo zase trhat, tak si vemte ten prášek. Tak já jsem šel někam na Florence, tak jsem tam tak seděl. Teď jsem jako viděl, jak se tam pohybujou, že jo, ty energie. A najednou se to začalo trhat. A říkám si, tak to zkusím, no. Jsem jako snědl ten prášek. Za 3 minuty bylo všecko v pořádku. Úplně v pořádku. A zevnitř mi řekl nějaký hlas. Tohle už nikdy nedělej. Protože jestli jako to, že svět je roztržený na 2 kusy, srovná modrý prášek, tak si buď jistý, že takhle jednoduchý to není. A od té doby už jsem nic takového nikdy jako nedělal, jo? Protože jsem si říkal, to ne. To není jako poctivý, to není poctivý způsob, jak se vyrovnat s takovou věcí, že svět je roztržený na 2 kusy. Jako, to se musí řešit trochu jinak. Jo? Takže pak jsem šel spíš radši svojí cestou, i když byla těžká, i když byla komplikovaná, ale zdála se mi jako vlastně lepší. Jo? Já bych to nikomu nedoporučoval, ale byl jsem rád, když jsem potkal toho Jašíka, Jindru, který řekl, že ten to měl ještě jinak, že ten fakt skončil v tom blázinci, tam mu teda diagnostikovali tu schizofrenii, řekli mu, že ať jde domů a bere prášky a že když přestane brát prášky, takže půjde do blázince. A on tam seděl a říkal si, že já nechci brát prášky a nechci do blázince. A oni mu řekli, máte špatnou chemii mozku a ty prášky vám rovnají tu chemii mozku. A on pochopil, že tím bludem si rozhodil tu chemii toho mozku. A že musí rozpustit ten blud, aby se mu srovnala ta chemie toho mozku. A dneska mi říká, že nevím, jak je to dlouho od té doby, ale že když mluví s těma psychiatrama, tak oni mu říkají, my jsme asi ve vašem případě se spletli. Asi to nebyla dobrá diagnóza, protože oni to nechtějí připustit. Že by to mohlo být jinak. Že by ten člověk se takhle mohl vylečit sám. Teda já si myslím, že už neuvěřitelně přetahujeme, ale co je pátek? Ano. Já si chci zeptat, jestli jste uvažoval o nějakých přednáškách těchto přednáškách. Ono je to komplikovaný, jo. Já radši vám musím říct, že když někým takhle komunikuju, tak radši s těma doktorama. Protože ze dvou důvodů. Když ten doktor je malinko ještě jako otevřený, anebo už se třeba chce jako otvírat, a já znám takový podklad jsem je, tak já radši pracuji s nima, protože vím, že když tenhle člověk bude mít tu rezonanci, že to bude velmi dobrý pro ty pacienty. A co se týče těch pacientů, tak radši si počkám, až oni mě vyhledají, až se jim stane to, že 2x, 3x se tam vrátí zpátky, zjistí, že to není cesta, a pak přijdou a řeknou, už tam nechci zpátky a prášky brát nechci, takže pak se nám stává, že jako že třeba začneme pracovat a pomalininko, já říkám, ale zůstanete v kontaktu s psychiatrem a budeme spolupracovat. Žádný prostě jako žádný partizánský hnutí jako tady nebudeme rozvíjet. Protože to není jako dobrý ani pro ně, ani pro nikoho, jo. Takže a pak se to jako daří. A už i ty psychiatři někteří říkají, my to víme, že to není cesta. A pomalinku, že když se ten člověk dostává k sobě, pomalinku vlastně ubírá tu medikaci. A pak se může dorovnávat i ta jeho chemie, když se podaří vlastně ten blud jako rozpustit vlastně, jo? Protože schizofrenie je onemocnění, který skutečně jako souvisí s bludem. Ano? Může mít člověk ve schizofrenní fázi smysl pro humor? Respektive, když jste měl schizofrenní fázi, nestratil jste humor? No, ono to je tak i tak, jo. Já si myslím, že pokud by člověk se chtěl podívat na to, co to je potom jako zevnitř ta schizofrenní fáze, a dneska už o tom píšou i učebnice, tak vám se vlastně přesně otvírá to nahoru i dolů. Ale tím, jak nemáte to těžiště, tak vás to háže
velmi rychle nahoru a velmi rychle dolů. Takže můžete půl dne strávit v nebi a druhý půl dne v pekle, což je ještě furt docela dobrý. Jo. Ale když už se to střídá v rámci minut, tak už je to hodně blbý. Jo. A naštěstí, protože tohle znám, tak s nima můžu o tom mluvit a oni to opravdu znají. Oni mají ty výkyvy pak někdy velmi rychlý. A tam teda potom, ano, můžete 20 vteřin prožívat jako velký humor, ale další 20 vteřin teda absolutně jako žádný humor to vůbec není. Jo. Když si řeknete, jako čemu se to vlastně smějete. To, co vám to vlastně připadá jako legrační. A je to tímhletím. Jo. A když vidíte auru, někdy se fotí třeba ty aury, jo. Když vidíte auru schizofrenika, tak skoro nikde není zakotvená. Jo. Oni to mají hodně otevřený do toho astrálu, ale jak už jsem tady řekl, jsou unášený. Jsou vlastně unášený tím astrálem. Zatímco proto veškerá terapie je vlastně opřená o to ukotvení, jo? O to ukotvení v tom reálu, aby ty výkyvy nebyly tak prudký, aby se to pomalu jako ustalovalo a aby on našel vlastně jakoby to, v tom těžišti ten klid, jo? Aby ten pohyb prostě byl přirozený v nějakém tempu, v nějakém čase. Ale jako, víte co, když potom, já jsem měl jeden případ, to bylo úplně šílený, že jo? Chlap prostě jako pokání se rozhodl, že bosej přejde půlku Prahy v minus 20. Tomu chlapovi prostě uřízli půlku chodidel, protože mu omrzli. A za tři dny byl, tomu to dorostlo. To vám řeknou i ty doktoři, jako, jak je tohle možný. Jo? Na tím fakt zůstává rozum stát. Co se tam odehrává? No ta kůže, kterou mu uřízli. On měl půlku chodidla prostě mrtvou, tomu uřízli, řekli mu, že nevědí, jestli mu nebudou amputovat celý obě nohy. A za tři dny to tam bylo zpátky. Zdraví. Nějaké zdroje uvádí, že při změně té osobnosti, kterou hraje, se mění krevní obraz. Je to tak, no. Tlak, cholesterol a další parametry jako během velmi krátkou okamžiku. Je to tak? No, oni vlastně říkají, že to je trošičko něco jiného, i když jako malinko se bavíme o stejné věci, tomu se říká vlastně disociace. Ten člověk vlastně, jako on proměňuje ty osobnosti, jo, tam nevíme přesně, proč to je, myslím, že to není jako čistý obraz schizofrenie, protože u schizofrenie, jak říkám, je to jako nesystematický a my nevíme, co se tam vlastně děje, nebo obecně se to neví, pokud se na to nejste schopný naladit. Ale tady ta disociace, to je opravdu ohromně zajímavý a narušuje to dosavadní paradigma, protože jestliže jsou tam třeba tři osobnosti, tak jsou tam tři krevní obrazy. A změní se prostě lusknutí prstů. Tak jak změní se ta jedna osobnost tu druhou, uděláte krevní obraz, je úplně jiný. Tady ten má cukrovku, tady ten nemá. Mohl bych tomu doplnit, vlastně existuje případ nějaké paní, která měla v sobě 12 osobností, a jedna z těch osobností, když se projevovala, zrovna tak, že byla slepá a oni dělali tu rezonanci a že se opravdu ani v mozku vlastně nespouštěly ty mozkové centra související se zrakem. To je vlastně právě to znepokojivé, proč i takové věci, jako je psychologie nebo psychiatrie, začínají být braný vážněji, protože se ukazují tyhle ty všechny fenomény, ukazují na to, jak ta mysl je mocná. Ona samozřejmě má svůj dosah, do určitých úrovní už nemůže, ale v rámci tohoto typu patologie zůstává rozum stát, jak je možný, že prostě se změní krevní obraz. Když přece krevní obraz vypovídá o stavu, a to je právě to, co jsem říkal předtím s tou karmou, jo? My si neuvědomujeme, že vlastně stav svého těla, stav svého zdraví tvoříme tím, čemu věříme. Jo, to je těžký si uvědomovat právě díky ty hypnoze, ale v rámci těch případů to je jako, to je ohromně zajímavý. Protože je to evidentní, totiž myslím z hlediska toho materialistického paradigmatu. Když si někdo myslí, že tím, že vám změří krev, tak se dozví o vašem zdravotním stavu. On tomu věří. A když potom vidí, jak se změní teda disociovaná osobnost vinou a tam je jiný krevní obraz, tak to už jako je složitý, že jo. Tam se prostě hod bude muset měnit paradigma. To je vždycky to, co děláme ze všeho nejméně rádi. A ještě jsem se chtěla zeptat, jestli tam máte souvislost s třetím okem. Vlastně lidé můžou být hodně citliví, třeba. Jo, já nevím, já to tady jenom takhle. Jestli tam vnímáte teda tu souvislost, že když jsou citliví
lidé mají otevřené víc, nebo jsou víc vnímaví i astrálně a můžou mít víc otevřené to třetí oko, jestli tam vnímáte tady tu souvislost, můžete ano nebo ne? Asi jsem to přesně nepochopil, tu otázku. Že když jsou vlastně cítili lidé duchovně, kteří se otvírají do tomu astrálu, tak vlastně mají otevřené třetí oko. A u těch schizofrenických, když vlastně oni tam přijde dreči, jak bych řekla, do toho nebe a do toho pekla, mají tam nějaké ty obrazy, mají tam vlastně ten svůj svět. Ano. Takže oni tady si vnímáte taky, že třeba jsou víc oni otevření právě té duchovní s tím třetím okem. To tak je, jako, a samozřejmě nejvíc znepokojivý na komunikaci s nima je to, že oni do vás vidějí samozřejmě. Jo, jasně, že jo. Tam ta nesvoboda je v tom, že oni nemají tu kotvu. Oni nemají to těžiště, jo. Jako samozřejmě, když s váma budou mluvit, oni moc dobře budou vědět, jako koho vidějí, jo. Ale vzhledem k tomu, že to není konzistentní a kontinuální, tak jsou to spíš záblesky. Proto je to matoucí jako pro všechny zúčastnění. Jo, pokud v tom neumějí se vědoměji pohybovat. Ale můžu vám říct, že stejně tak, jak to říká ten Hawkins, že nejvíc jako pro ně je to, že je vnímáte a že se jim neuzavíráte, jako vnitřně. To okamžitě poznají a jako většinou jim to dává to nejlepší, co jim může dát. Jo. Ten Hawkins píše o chlapovi, což byl evidentně jako jiný případ, o kterém říkal, že byl 30 let katatonický. Nepromluvil, nepohnul se, přinesli ho tam prostě. A Hawkins říkal, já jsem pak pochopil, že jestli můžu těm lidem něco dát, tak je to to, že láska, kterou cítím, není ničím jako blokovaná. To, že ten člověk nějak vypadá, nebo je, má katatonii. Prostě necítil jsem, že bych jako vůči němu právě měl nějaké posuzování. Prostě jsem tak jako ke každému poslal mu lásku. A chlap se začal hejbat a začal mluvit, že? A oni říkali, že 30 let to neviděli. Takže oni jsou vlastně, když by opravdu plní strachu. Když takhle vlastně vidí, a oni vidí do těch lidí, takže když vidí, že vlastně ten člověk vůči ním není upřímný, tak se vlastně uzavírají. No, pravda je, nechtěl bych to takhle jako zjednodušovat, ale pravda je, že váš stín uvidí určitě mnohem líp, než vaše duchovní kvality. Jo. To určitě ano, protože je to třeba svět, ve kterém se zrovna pohybuje. Ale zároveň hodinu na to budete prostě tahle ta královna prostě já nevím jaká. A, jo. Jak říkám, není to konzistentní, není to systematický. Jo. Z tohohle pohledu je to spíš děsivý. Ale samozřejmě, že když už se o tom dneska bavíme, tak bychom měli připustit i to, že, jak říká někde Jung, že na každou projevenou schizofrenii musíme počítat 10 latentních, neprojevených. A měli bychom být i jako v jistém smyslu bdělí i vůči tomu, že se to teda jako hejbe. Jo? Že těch určitých jako případů skutečně přibývá, jo. A já se tomu teda vůbec nedivím. Jo? Protože tím, jak narůstá i ta vibrace, tak samozřejmě jako každý je jako pod větším tlakem vlastně, jo. Právě rezonančním. Samozřejmě, jo. Takže ono jako možná, že i dobře, že o tom takhle mluvíme, jo. Byť by někdo řekl, že to je jako výlučný téma, jo. Jako, ano. Jak vypadá neprojevená? To myslím jako z našeho pohledu, jo? Jako latentní. Ona schizofrenie je vlastně takový zvláštní druh poruchy, který já si třeba pamatuju na základce, když jsme jeli na školu v přírodě, tak tam prostě, jo, byly tam některé děti, které byly vázané na svoje rodiče a třeba se jim stejskalo. Ale prostě byl tam můj spolužák, který seděl u okna, v podstatě si pamatuju jenom tohle. Jako z něj. Seděl u okna, koukal se směrem, tam co jako byl ten jeho domov a plakal. To vydržel jako, ale si ta škola v přírodě byla týden nebo 14 dní, já si to nepamatuju. Ale dělal jenom tohle. A vlastně, když mi potom řekli, že se u něj rozvinula schizofrenie, tak jsem se tomu nedivil. Jo, protože velmi zvláštní už byl tehdy. Už i ten Jung říká, že vlastně to, čemu se dneska říká schizofrenie, pozoroval u mnoha lidí, kterých potkával i třeba v dětství, ale nikdo neřekl, že to je schizofrenie. Prostě řekl se, tenhle strýc je takový zvláštní. Jo, prostě i
ta mysl tehdy byla trochu jiná, trochu jakoby možná i lidštější, nevím. No. Těžko to posuzovat jako jednoduše, ale v každém případě vlastně, když zpětně pozorujete někoho, u koho se většinou se to projeví ve 40, někdy i později, že se projeví ta schizofrenie, tak jako etymologicky nebo vývojově je to spíš tak, že už od začátku tam byla nějaká specifičnost. Dneska třeba říkají ty kalifornské školy, myslím si, že mají v tom jako velkou pravdu, že ten tlak, pod kterým se ten člověk ocne už od malička, je vlastně brutální, i když není brutální fyzicky, ale psychicky ano. Že například prostě matka říká dítěti, miluju tě, ale vysílá, seš mi ukradný. Dokonce v horším případě ještě seš překážka v mém životě. A tento dvojí, naprosto protichůdný energetický jaksi proces, vyvolává to rozštěpení, protože se tam nevytvoří základ té bytosti. Není tam jako bezpečí, jo? Není tam nějaký druh jistoty, není tam něco, co je systematický a co vždycky funguje. A tohle někdy v těch lidech může vyvolat to postupné rozštěpení, jak říkám, není tam to jádro, ale je tam nějaký druh vůle a síly, takže ten člověk to neprojeví, nýbrž vůči tomu staví určitý obrany. Mnoha typů, jo? Taky se to stává víc teda introvertům než extravertům. Extravert by spíš asi propad hysterii. Introvert nemá moc rád lidi, moc s nima nechce komunikovat, proč by taky melou furt nějaký věci prostě, rušej, jo. Radši si tady bude studovat prostě nějakýho Kanta, jo, který mluví tady ten svůj nějaký vesmíru a do toho se postupně začne nořit, jo, a vlastně je to svým způsobem jako impozantní, protože to působí i jako pronikavě. Ale ve skutečnosti ten člověk se snaží udržet tu sílu toho nevědomí, vůči který jasně cítí, že na to nemá. Že ona je silnější než je on. A vlastně to propuknutí ty si, a to bychom mohli říct, že to ta latentní schizofrenie. A ona propukne ve chvíli, kdy už tu sílu ten člověk nemá žádnou. Ta osobnost je vlastně děravá, nevědomí do ní vstoupí inflačně a už si tam dělá nevědomí, co chce, nevědomí. Hergot. Jo, je to trochu srozumitelný. Když to propukne, vypadá to, jako by to bylo zčista jasná, ale není to nikdy zčista jasná. Když pak zkoumáte tu historii, tak zjistíte, že má svoji naprosto logickou jako posloupnost. Tak myslím, že už mi Hlasivky říkají, že už skutečně. Ne, já bych následoval, Jarda tento má vždycky tak, že říká, tyhle včera 7 hodin. Skončili tam, nakonec ještě byli 3 lidi přítomní. Já tuhle touhu nemám.